Ahoj a vítejte u 12. dílu podcastu Odbržděno. Dnes jsme si jako posilu k našemu nahrávání pozvali Vojtu Mrklase. Ahoj Spartani, díky za pozvání, kluci. A budeme primárně řešit derby, ostudné derby, se nabízí říct, a pak výhru v Plzni, překvapivou výhru v Plzni. Tak, pojďme na to. Honzo, když takhle máme už 2 týdny po derby, jakou emoční stopu to v tobě ještě zanechává? Už to rozdýchal. Já třeba ještě úplně ne. Pro mě to bylo hodně špatný zážitek. Fakt jsem ještě vůbec ani po té Plzni furt jsem to ještě nestál ze sebe. Tak. Ale mám to stejně i proto vlastně tak trošku sám sobě krotím emoce, které teda vidím na sociálních sítích. Jako samozřejmě radost zasloužená z výhry z Plzně, je to já nevím, po 11 letech, že jo, v pořádku. Jenom se snažím krotit nejenom v reportu, ale i sám sobě nějaký jako přehnaný očekávání nebo přehnaný nadšení, protože, jak říkáš, i ve mně je to derby pořád. A jako bylo to hrozný, bylo to asi druhý nejhorší derby, který jsem zažil. To první bylo to 3-0 doma, z toho jsem teď odcházel. To si pamatuju, že to mě jako asi proto, že jsem tam byl a kousek ode mě seděl prostě PR tým Slávy a viděl jsem, jak se tam radujou a prostě jak se, jako oni se nechovali nějak jako nepatřičně na rozdíl od té střídačky, že jo. Ale prostě úplně, jako to mě úplně dostalo, takže to jsem teď odcházel. Tentokrát jsem to dokoukal, ale čistě silou vůle, protože jako to bylo hrozný, my jsme byli naprosto nepřipravení vlastně. A přišlo mi, že opravdu to derby hrála jenom Slavia, my ne. My jsme tam šli jako na takový pouťák a že prostě zkusíme, dostali jsme gól a tým se totálně rozložil a vlastně už se nikdy nenastartoval a nebylo tam to, co nám, to, co jsme tady říkali, že nám chybí, nebo tam někdo, kdo by to vyhecoval ostatní, kdo by trošku prostě možná i něco řekl v kabině, já nevím, nebo jestli řekl, tak to rozhodně nefungovalo, že ty hráči byli úplně mrtví, Vítíka mi bylo hrozně líto, jo, protože ta jeho chyba bohužel byla asi osudná, i když si myslím, že i kdyby neudělal on, tak prostě bychom toho góla za chvíli dostali a výsledek byl podobný, ale jeho to úplně zničilo. A teď když jsem si říkal, že vlastně nechápu, že ho Priske nestřídá o poločase, protože takhle jako byl hráče ze špatnou labilitou, takhle pamatuju naposledy na Štětinu. Ale Vítík myslel, že je prostě úplně hrozný. Nicméně, nakonec, hlavně ten první poločas byl kritický, potom neříkám, že se jako nějak výrazně zlepšil, ale minimálně se uklidnil a vlastně asi je dobře, že ho tam podržel, kdyby ho vystřídil, možná by úplně odstřelil, nevím, protože teď už pozdní vypadal dobře, ale výkon úplně šílený a vlastně do dneška proto nemám pochopení a pořád to ve mně hlodá, pořád jsem to jako nestrávil a vlastně asi až minimálně do dalšího derby mi bude trvat, než něco takového strávím. Není to tak, že jsme vyhráli v Plzni a všechno je zase krásný, nádherný a jdeme si pro titul, nebo něco takového, jako ani náhodou. Prostě proto jsem psal v reportu, dostal jsem za to hejt, mimochodem ten mě docela mě překvapilo, kolik lidí opět naskočilo na horskou dráhu. Já jim jako do jistý míry závidím, ale já jsem to tady říkal, že když tady byl číslo 3-4, já se vždycky snažím a myslím, že vládě to máš stejně, jako nenaskakovat na tu horskou dráhu, to znamená, když vyhráme, tak to malinko krotit ve smyslu toho, aby člověk neměl přehnaný očekávání a naopak, když se prohraje a třeba jsme si nezasloužili prohrát, což není příklad derby, ale jiný zápasy, když jsme zremizovali, měli jsme vyhrát, tak se snažím v tom najít něco pozitivnějšího. Ale tady teda ta horská dráha funguje výborně, kde vlastně Pavelka je v podstatě jako Benzema bude mít velký problém obhájit zlatý míč očividně a my si jdeme pro titul a úplně jsme jako zničili Plzeň. Jo. Tak to, když jsem četl, tak jsem si říkal, jo. Jako myslím, že mi to nedalo a pustil jsem si aspoň první poločas znova, jestli jsem třeba tomu Pavelkovi nekřivdil, nebo jestli jsem Spartě nekřivdil. Ale nemyslím si. Já už tady teďko si dám slovo víc povolenějšího na taktiku nebo na hodnocení zápasu Vojtovi, ale za mě teda to bylo pořád oprávněný. No spíš bude to ještě, než nám začneš povídat případně o taktice, jak tě Honza vybízí. Řekni nám, protože spousta lidí bych řekl, že tě vnímá, ať už na Twitteru nebo bylo článku, že to sleduješ s ledovým klidem a racionalitou a hledáš tom taktické vytříbenosti. A emoce třeba obecně v tvých článcích nebo tweetech nevidíme, tak odehrává se taky v tobě nějaká emoce nebo ne? Když třeba takhle dostaneme Richtu jako v Edenu, tak... No rozhodně jo, rozhodně, jako bylo to, no, hodně to bylo, ale jako spíš vždycky pracuju s tím, aby to
dostat to rychle ze sebe, v nějakých takových těch rychlých tweetech potom, kde na někoho nadávám většinou. Samozřejmě jako furt analyticky se o to snažím, ale už jako je to samozřejmě jako určitým způsobem zaplavený v tu chvilku nějakýma emocema. A potom prostě vybrat z toho nějaký ty jako dlouhodobější body, no. To prostě to, co nám to jako ukázalo, no. Zrovna to derby bylo takový brutální případ v tom, že to bylo jako strašně silný takový návrat do reality v některých jako věcech, jo. Pokud jsme tady přemýšleli nad tím, že něco třeba je OK, tak se prostě ukázalo, že to OK není v tom zápase. A tady u těch příkladů takhle je prostě spousta. Takže... Co třeba konkrétně, si vzpomeneš? No tak jako řešili jsme třeba to, jak to bude s Wiesnerem na křídle a tak podobně, zjistili jsme, že v tom zápase to vůbec nefungovalo prostě, že vlastně nepomohl vůbec jako tomu týmu nějakým způsobem, že by se otočil z balonu nebo něco takového. Jako spousta dalších věcí, no. Nepomohl nám vlastně Kuchta vůbec v tom zápase, jo. Který už jsme si mysleli, že se zlepšuje postupem času. A pak samozřejmě... Já třeba v dlouhodobě vnímám to, že jako Spartě chyběly ty lídři, to byla ta obrovská debata, kterou jsme řešili prostě několik let, mi přišlo, že tady není ten tým, který by měl ten charakter, a pak už to vypadalo, že tady ten tým s tím charakterem je, že jo, hlavně jako za Václava Kotala a tak podobně. A vlastně teď se zase dostáváme do situace, kdy nás totálně rozseká jeden gól v 6. minutě a my se z toho prostě nejsme schopni vylízat. Tak to jsou takový spíš jako... takový spíš ukázky toho, že prostě v tom kádru je spousta děr a tak podobně, a myslím, že to ukázalo spoustu věcí, které jsme jako celkově udělali jako Sparta, ve kterých celkově Sparta chybovala ve skladbě toho kádru a tak podobně. No. Absence lídrů, to je vlastně téma, který i nám do podcastu se vrací pravidelně. A bohužel, protože to určitě není vyřešený. No a podle mě je to hlavní důvod, proč to derby dopadlo tak velkým rozdílem. Protože když vlastně trenér nemá nějaký hráče, nějakou osu nebo něco, o co se může opřít v kritický moment, tak se stane přesně to, co se stalo. To znamená jedna chyba a celý se to zbortí a není nikdo, kdo by to zastavil. A je to něco, co vlastně trenérovi násobně stěžuje pracovní úsilí, tu samotnou pozici, ve které on je, protože když se mu vymění v podstatě většina základní sestavy do letošní sezóny, stěžení hráči odešli, není tam nikdo, kdo by vlastně nahradil. Já ani nevím, jestli jsme kupovali někoho, kdo jsme věřili, že ten lídr bude. Jo, když nám odešel třeba Hansko, tak jsme jako věřili, že to bude Zelený, který je tady novej, nebo Serencen, který je tady nový a ještě je cizinec a nikdy nehrál Českou ligu. Nebo jsme jako věřili, že David Pavelka jako kapitán to teďka jako se strhne. Víme, já jako teďka jako je to blbý, že jsme se vrátili k Davidu Pavelkovi, ale David Pavelka podle mě není úplně ten materiál, jakoby, kdo by měl dělat kapitána ve Spartě. On není ten hecíř takovej. No ten, není, no, úplně, no ale jako tak, ale on je, to není jako jeho chyba, on takový jste není a měl by mít tu úlohu třeba jinou, ale proč on je kapitán? No protože tam není nikdo, když je Láďa Krejčí zraněný, kdo by to za něj vzal. Takže on vlastně, když to řeknu blbě, on je vlastně chudák, že on to prostě tady máš pásku, jsi zkušený, a jak si s tím poraď. Hmm. A tak jako, sice to není tvoje role, ale tak jako někoho lepšího nemáme, tak na. Hmm. Hod, to schytáš prostě nenávist poloviny fanoušků, když se něco nepovede, ale to je tvůj problém taky, že jo. No já bych do toho možná trošku vstoupil, protože ono není úplně jednoduchý ty kapitány kupovat a ani se to jako nedoporučuje, že jako ty jsi mluvil o tom, že mohl přijít nějaký hráč, který se mohl no, jako pozor, tím lídrem. Já to ještě doplním, pak klidně pokračuj. Hmm. My ho tady samozřejmě to máme mít připravený. To se právě to jsem chtěl říct, to se nedá koupit. Hmm. A v momentě, kdy ty vlastně ani nad tím jako nějakým způsobem koncepčně nepracuješ, a jako ty si máš vychovat materiál, abys tady měl 3-4 lídry nebo potenciální kapitáni, který tady furt budou, a to znamená, že jeden tady je prostě třeba 1,5 sezóny, druhý 2 sezóny, 3 a postupně pouštět a ten balík těch lídrů, minimální počet, o kterém já hovořím, prostě doplňovat, ale to tady vůbec, já teda úplně nejsem schopen zmapovat, že by se takový něco dělo. Jo, přesně tak, to doplňuji správně, no. No ono, tam ještě došlo podle mě k jednomu jako výraznému momentu, a to je to, že my jsme jako narušili totálně kontinuitu celkově toho kádru tím jako nápadem s tou tříletkou, jo, kterou jsme vlastně budovali, protože my jsme tu tříletku nechali jako doběhnout, a pak jsme asi měli v plánu jako totální reset. A ono, když jsme přemýšleli v létě nad tím a těšili jsme se na to, jak půlka toho kádru, který nám vadila, vypadne a budou tam noví hráči, tak nám to vlastně připadalo strašně atraktivní, že jo. Já jsem si představoval, tyjo, přestavba zálohy, tyjo, tak koho všechno z ligy tam dáme, nebo prostě jaký zajímavý hráče koupíme. A ve skutečnosti takhle prostě obrovský zásah
se v tak prostě ve velkých klubech neděje. Prostě se nedělá se to. Je to strašně velký zásah. Když si vlastně podíváme na to, jaký hráči odešli, tak tady odešla úplně celá kostra toho základního týmu. Jo? Když byl prostě v obraně Hansko a třeba s ním ještě Štětina dřív, tak dobře, Štětina odešel už dřív, tak pak tam teda zůstal Hansko, na středu Krejčí a vepředu Dočkal a Hložek. Jo? To byla vlastně kostra týmu tady to. A my jsme o tohle všechno přišli v jednom přestupovém období, s výjimkou teda, že jo, Krejčího, který se ale zranil. Jo? Takže to je jako strašně výrazný jako zásah do kontinuity, který podle mě byl způsobený tím, že jsme nepracovali na tom, aby se přemostilo tohleto složitý období té přestavby. Jo? Že prostě mohlo se to udělat různýma věcma, že jo? Mimo jiný tím, že měl někdo přijít zimě, že jo? Loni, což je prostě za mě úplně největší chyba od Tomáše Rosického té doby, co tady je loňská zima. Myslím, že je to určitě něco, jako čemu bych se chtěl věnovat, doufám, že to proberem, protože je to, podle mě je to věc, která jako do dneška v tom týmu je strašně vidět, že tam prostě nedošlo k reálnému posílení a přípravě na tu další jako fázi toho budování. Já nevím, jestli to bylo tím, že si mysleli, že prostě skončí ty lidi a chtěli to jako nechat po nás potopa, nebo co to jako přesně bylo, ale prostě je to podle mě obrovská chyba, která do dneška je jako vidět v tom kádru, no. Narušení kontinuity a tak podobně, no. No, probereme to klidně hned. A já bych tomu ještě přidal jeden příměr. Takhle velkou, nebo o trošku, ono už to není o moc větší, ale jenom o něco málo větší přestavu tady zažila Sparta, když přicházel Andreas Tramaccioni, jo, kdy vlastně se nakoupilo asi taky 10-11 hráčů a vlastně se to celý rozbilo. A my teďka vlastně jsme se bavili, já jsem to počítal schválně, a nám přišlo 8 nových hráčů plus další 2 se vrátili z hostování. To už jsme skoro tam. Hmm. A jo, já si pamatuju i nějaký rozhovory s Tomášem Rosickým, který explicitně říkal, že nikdy nezažil takovouhle obrovskou přestavu kádru, když mluvil o tom, jak přišel z Tramaccioni o té době. A teďka jsme se tomu hodně přiblížili. Hmm. Tak to, jak to hodnotit jinak než chybu, že jo? No a teďka, že jo, Brian Priske má, že jo, tohleto na stole, teďka do toho je 8 let bez titulu, teďka už se řítíme pomalu na 9. že jo, a pracuji v tomhle prostředí nějak konstruktivně, že jo. Ale teď jako klidně se bavíme o úplně konkrétních věcech, které se mohly udělat jinak v té zimě a které by tohleto období pomohly jako přemostit, jak jsem říkal, mnohem jednodušším způsobem, jo. Jako třeba už zimě klidně mohl tady být Sadílek, jo. Nebo zelený, přesně. Sadílek, zelený jsou plně dva hráči, kteří jsou svým způsobem jako leadership materiál. A ty nejsou lídři v tu chvilku, protože v tom týmu jsou prostě krátce, že jo, jako zelený asi může být jako docela takovej, jako že se zavře do sebe asi, nebo já jako nevím, jaký přesně je jako charakterově, ale prostě myslím si, že Sadílek je docela takový lídr materiál, myslím si, že i zelený by teoreticky mohl být prostě, a že to jsou speciálně hráči, u kterých prostě je to o tom, že v tom týmu nejsou dostatečně dlouho. A kdyby tady už byli od té zimy, to samé jako, pak je samozřejmě otázka, jestli třeba prostě nebyla chyba ještě neskusit Dočkalem o jeden rok prodloužit a tak podobně, to už jako asi třeba, já si myslím, že už by to bylo jako i pro něj jako náročný takový, ale taky to vlastně byla varianta, jo? Udržet aspoň ještě jednoho toho lídra v tom kádru, když jsme o tolik z nich vlastně přešli, no. Takže to jsou takové jako konkrétní věci, které se mohly udělat jinak a ty jsou strašně, strašně viditelné, no. Speciálně ten Sadílek s tím zeleným, ty tady už mohly být dávno a mohly pomoct. Mohli jsme prostě v létě schánět jako další záložníky, které byly potřeba a tak podobně, no. Takže to je takový konkrétní případ třeba, co se tam nepovedlo, no. Je to tak a pak samozřejmě jsou k diskuzi i nějaký jména, který přišli letos v létě, jestli opravdu měli přijít, jo. Protože já teda zase vrátím, jako pjank, to už jsem toto říkal i minule, nebo předminule, jako ten příchod z mýho pohledu vlastně moc nedává smysl ve prospěch toho týmu, z žádného pohledu, když na tom přemýšlím, jo? Protože těžko můžeme od něj očekávat, že to bude lídr díky své zkušenosti, což by se možná nabízelo. Těžko asi budeme, vzhledem k tomu, možná Vojta nám to tady bude mít líp rozvinout než já, že z jeho typologií je zrovna on hráč, který by měl přijít do týmu, který se přestavuje. A současně víme, že poslední sezónu to moc neodehrál, takže jako lze předpokládat, že nám nabídne nějakou kvalitu hned od začátku. Na všechny ty odpovědi podle mě se to víme ne. A teďka je moje otázka, proč takového hráče sem teda přivádíme. Mm-hmm. A je to opravdu to, jaký výkony teďka předváděl v rozporu s nějakým očekáváním, který jsme mohli mít? No podle mě ne, podle mě to je přesně souhlas s tím, co jsme jako od něj mohli čekat, když si takhle člověk položí konkrétně ty otázky. Já ještě doplním, že neměl očividně plnou přípravu, že jo? Což si myslím, že hrál taky roli, že minimálně na začátku no to prostě fyzicky nemělo, to bylo jednoznačný a teďka se zranil. Možná i třeba tím, že musel hrát, protože prostě nebyl nikdo jiný.
Já vím, že to zraní bylo spíš soubojový, ale... No tak ta situace je taková zvláštní. No, já třeba, když on přicházel, tak jako já jsem to považoval jako za zajímavý přestup, protože jsem ho znal z repre trošku asi jinak, než potom, když jsem si ho opravdu prohlížel. No, já jsem pak vlastně psal článek pro Football Club o něm a najednou jsem vlastně toho hráče jako nějakým způsobem analyzoval a koukal jsem se na nějaký zápasy, který jsem prostě našel jeho. A já jsem vůbec nechápal, proč vlastně kupujeme v tu chvilku. Já jsem se opravdu snažil jako najít nějaký způsob, jako najít na tom nějaký pozitiva toho, co s ním dělat. Ale jako mě prostě nepřišel v žádném tom zápase jako dobrý. A když jsem ho sledoval, mě prostě v té reprezentaci přišel mnohem lepší než v těch klubech jednotlivých. Jo. Zaprvé hrál na různých pozicích, které jsou strašně složitý prostě v tom fotbale potom jako replikovat nějakým způsobem, jo, protože on třeba v tom Udine, to byl ten nejdivnější herní systém, který jsem kdy viděl, jo, v tom, o čem on tam hrál. Oni hráli na tři obránce, jednoho defenzivního záložníka, pak hráli dvě takový polokřídla před ním, což jeden z nich byl Young, to druhý byl Barák, že jo, a na krajích byli wingbacki, takže oni vlastně hráli na tři defenzivní hráče a zbytek všechno byli útočníci. A on byl jako jeden z těch jako záložníků útočníků a bylo to prostě strašně divný. Jako. A on vlastně v té době měl třeba docela dobrý čísla asi, protože ten tým strašně útočil, že jo, a tak podobně. Já jako nechci říkat, že to bylo jenom tím, jo, protože neviděl jsem úplně jako 10 zápasů z té doby, ale viděl jsem pár zápasů a jako nepřišlo mi vůbec, že by ten člověk nějak jako exceloval v tom týmu. A vlastně jsem si třeba v té době furt myslel, že když přijde do Čech, tak jako, že ta jeho kvalita, která třeba v té Itálii nemusela být tolik vidět, takže tady prostě furt bude na standardní hráč. Ale vůbec tak teda nevypadal na tom začátku. No. A jako potom se do toho trošku začal dostat, když jsme ho dali doprava, ale jako, že by se to zlepšilo tak, že jako by si to podle mě zdůvodnilo to, že jsem přišel a zdůvodnilo to, že jsme kvůli němu třeba úplně vyhodili z toho jeho dobrého místa Daňka, který tady na začátku sezóny válel, že jo. Na tom pravém křídle, tak jako to mi přijde teda, že to vůbec jako nebylo adekvátní, no. Takže to za mě jako určitě chyba, no. Ty si, Vládě, nastínil, jestli někteří hráči měli přijít, budeš konkrétní, nebo mám vykopnout já? No povídej, já jsem byl konkrétní u toho Jankta. Tak teďka budeme se střídat, jo, tak dávej teďka ty. No já vlastně, tak když přicházel Mater, tak jsem si říkal, že vlastně proč ne, můžeme ho zkusit, ale teďko to vidím, že to taky jakoby není ideální materiál. Je to, myslím si, dobrý hráč do rotace, a to je si myslím, jakoby obecně problém. I teď, když se bavíme, slyšeli jsme o nějakých hráčích, Féter běhá, já nevím, Květ, já si teda myslím, že to není reálný, ale dejme tomu, i kdyby to byl Květ, třeba, nebo na začátku, po prvních dvou zápasech se tady vlastně všichni tady posílali Kristiana Frýdka zpátky, jo. Teď už to nikdo neposílá, protože... Já ne, já jsem říkal, to je blbost. My oba, ne. Ale jako opravdu hodně lidí, že okamžitě ho stáhněte prostě, jo. Ale byly to čísla, prostě, no, měl čísla. No, jasný, z těch prvních dvou, třech zápasů. Věc, no. Jenže potom ty čísla přestanou mít, teď si myslím, že už ani nehraje pravidelně. Mm. A hlavně, i kdyby jsme si ho tehdy stáli, tak co by se stalo? Tak on by nastoupil do jednoho dvou zápasů, který by třeba úplně neexceloval, nebo možná ten první dva zápasy, že by se držel nějaký momentu z Liberce, pak by to šlo dolů, seděl by na lavici a vzadím bychom pustili na hostování. Úplně zbytečný. To musí být rozdílový hráč už v té době, ale ne tři zápasy, ale celou sezónu. Hmm. Jo, a to si myslím, že třeba na to vlastně dojel i třeba ten Mader, který sice pracovitý všechno, ale takhle tam prostě není. A já si myslím, že Sparta by měla jako po každý, nejenom teď, ale v každém přestupovém období, asi je v pořádku vzít si někoho do rotace, OK na lavici, někdo, kdo je OK s tím, že nebude hrát každý zápas, to je třeba za mě Mader, ale pak tam musí být jednoznačně několik hráčů do základní sestavy. Ať Tomášovi Rosickým nekřivdím, tak teďko přichází, nebo přišel Kuchta, že jo, Sadílek, tak to jsou očividně hráči do základní sestavy. Tím, že odešel Hansko, tak bylo jasný, že i Zelený přichází do základní sestavy, ať si nemyslím, že to byl úplně původní plán, že jo. Ale to je všechno, jestli se nepletu. Jankta nepočítám, to je Serencen, no, asi přišel do základu. OK, Serencen byla vlastně reakce. Dobře. Na Hanska asi, no. Jo, tak to bylo vlastně za Hanska, jasný, Zelený, OK, dobře. Ale to je prostě málo, když víme, kde máme slabiny, tak je to málo. No ono u toho Mejdra, já prostě se budu opakovat, já pořád považuji jako Mejdra jako nákup, který měl být dělaný v době, kdy jsme asi chtěli Svědíka, nebo já tomu moc jako tomu nerozumím, jo. Protože v té době s námi byl nejvíc spojovaný Svědík a mluvil se částečně o Gulovi, jo. A vlastně pro Svědíka je to jakoby ideální hráč, jo. To je jeho hráč, to je vlastně jeho kalabiška akorát na pravý straně, jo. Je to prostě wingback, který hraje na backovi a který je gólová hrozba vlastně. Nicméně
ani pro gulu si myslím, že by nedával moc velký smysl teda. A když jsem koukal na týmy, který trénoval Priske, tak tam byly úplně jiný prostě beci. To, jako, když už tak podobnější Wiesnerovi teda, než Maidrovi. Já si opravdu myslím, že kdyby to tady ten jako Maidr nepřišel předtím, než přišel Priske, tak podle mě ani Priske nebude kupovat beka. Jo. Je to dost možný. Myslím si, že možná třeba se koupí někdo mladý. Jo. Nebo se dá třeba prostor někomu, já zase nevím, jestli teď vlastně někdo v Bčku byl zajímavý, ale jako myslím si, že Priske by možná ani Maidra nechtěl. Troufnu si říct, že by ho pravděpodobně ani nechtěl, protože to jako není jeho typ hráče, no, který ho on na beku využívá. Protože Maidra je jako čistý wingback. Jo? To je prostě hráč, který má jeden primární cíl, to je to, že prostě hraje na tom wingbacku a když na druhé straně centrujem, tak on se zavře do vápna prostě a zavírá zadní tyč a jde dát gól, že jo. To je prostě, protože je obrovský, že jo, namakanej a má takový náběhy za obranu dělá. Takže to je jako jeho největší zbraň. Ale jakmile toho hráče chceme, aby jak jsme proti Vikingu, jsme s ním rozehrávali pomalu, že jo, protože on dostával vlastně balon pod tlakem, tak to bylo úplně šílený, že on vůbec nevěděl, co s tím má dělat, prostě on najednou, mu tam utíkaly balóny najednou, že jo, prostě on vypadal úplně jako ryba na suchu v tu chvilku, no, takže to vůbec jako, mě vlastně překvapilo to, že jo, Priska jako vůbec od začátku začal hrát, no, nevím, jestli tím by tím třeba nevyslal nějaký divný signál, no, nebo že prostě, protože se to vědělo, že ten hráč přišel před ním, ale jako, je to jako podle mě strategická chyba vůbec kupovat hráče před trenérem, že jo, to prostě, to se jako dělat nesmí, že jo. No Tomáš Rosický to obhajoval tím, že to byli hráči, který musel udělat, že jinak na ně byly jiný nabídky, nicméně souhlasím, že tohle asi nebyla úplně dobrá volba, jenom ještě jak jsi říkal s tím, že je velký silový hráč, jo, souhlasím, on tak působí, ale u toho, ten nevím, jestli to byl druhý, třetí gol, takový ten míč, jak šel na tyč a Kovář ho neposlal za tyč, ale vlastně vyboxoval na přední vápno, tam byl potom ten záběr, jak tam Maidra, nevím, kdo je, si Jurečka, nebo já už nejde. Ousou, tam myslím, úplně ho tam jako odpál jak nic, jak prostě pětiletý dítě. Tak to je asi taky napováženo, jestli. No dobré tím, že Ousou je přesně ten lídr, že jo. No? Už o tom mluví ve Slávě už strašně dlouho, že to je jejich jako takových jako, no já nebudu říkat řepka, že jo. Ale jako je to prostě jejich kluk, který oni se tam vychovali přesně jako lídra, no. Protože to je, ten týpek tam šel oběma rukama napřed, že jo. Ono prostě tlačil před sebou, že jo. Jako v takovém zápase, no. Si tyhle věci nepískají, že jo. Takže to je jedno prostě, takže to bylo naprosto správně od ní, no. A Maidr tam dostal strašně, no. To bylo úplně směšný. Já jsem to pak viděl se záběru, přesně jsem se na to taky zaměřil na tady to, že to bylo úplně vtipný. Přitom je furt, podle mě furt jako o něco vyšší ten Maidr, takže od ní ještě dostal jako od menšího kluka, takže to bylo fakt jako, bylo fakt trapný, no. Kdo byste řekli, že teďka ve Spartě ten materiál na lídra, kromě samozřejmě Ládi Krejčího, toho času zraněného. Sadílka, OK, s nimi souhlasil, co říkal Vojta. Filip Panák možná si myslím. No, ale Filip Panák jo, určitě. Ale to Filip Panák, protože to víme, že tam to zdraví je tak limitující, že je těžko počítat do nějaký pravidelné skupiny lidí, co budou na hřišti, protože tam těžko říct, jestli... A navíc, promiň, zase je to hráč, který je jako výborný na balónu samozřejmě a tak podobně, ale jako fyzicky bude mít nedostatky, jo, prostě na tom stoperu. Když na něj bude hrát prostě Chorý nebo někdo takový, tak to bude strašný. A on v tomto zápase na něj Chorý nehrál, to je důležité říct, že on hrál trošku za ním a právě za něj ty souboje odpracovával Vítík se Serencenem, že jo, takže to bylo jako v pohodě. Na středu té defenzivní trojky je to v pohodě, ale jako normálně dvojobráncový systém to bude náročný, no. Jako fungovalo to třeba za Vrby chvilku, když vedle něj byl Krejčí, že jo, ale tak Krejčí je blázen, takže to Krejčí to jako, Krejčí to srovnalo. Krejčí je samozřejmě lídr, ale tam prostě je to špatný s těma zraněníma. Takže máme dva pořád, když nepočítám Panáka. To je celku málo. To je sakra málo. No já nevím, jak je na tom třeba Forty, ale ten je furt mladý hráč, jo. Ale Forty podle mě není úplně ten typ hráče, který by tě strhnul mužstvo. No to je jedna věc, a pak je druhá věc, ta aktuální kvalita. No třeba Forty je za mě jako asi jedno z největších zklamání. Já jsem měl hroznou velkou radost, že jsme ho konečně neposlali na 88. hostování a radši jsme se ho nechali a na začátku vlastně nevypadal špatně, ale potom se vlastně úplně vytratil a i za to Bčko byl jako vyložen špatný. No Anžel zase se měl zranění, že jo?
Jo, je otázka, do jaký míry ho to limituje, nebo už ho to limituje, ale říkám, jenom za mě to bylo jako obrovský zklamání. Tam jsem si myslel, že má určitě na základ a že bude klidně rozdílový hráč. A kdyby se tak stalo, tak z ní ten lídr možná může být, ale já si pořád myslím, že je těžký být lídr, když ti to nejde. A já si furt myslím, že to je jako rozdílový hráč a že bude dobrý. A myslím si, že popravdě teď jako nejjednodušší věc, co může Sparta udělat. Pokud se bavíme o aktuálním kádru, tak využít a jako vyždímat co nejvíce Sadílka a Fortyho je jako nejlepší cesta podle mě, kterou teď Priske před sebou má. Podle mě to je teď jeho hlavní, jako by to měl být cíl. No, měl to být cíl do těch posledních pár zápasů, teď už vlastně zbývají dva, že jo, nebo to už jako není tak relevantní, ale jako to byl podle mě jedna ta věc fotbalová, která od něj byla potřeba teď to, no. Tady ty dva hráče si myslím, že mají v sobě ještě obrovský potenciál, který jsme nedokázali pořádně vyždímat. Tak já si myslím, že Forty bude ještě dobrý, ale je pravda, že to asi není, zdraví, úplně, že? Není to úplně lídr materiál a přesně s tím zraněním je to taky problematický, no. A tak Serencen je takovej tichej, že jo, máme z něho pocit, nebo jako v zápasech tolik vidět není, že jo. On si pracuje ty svoje souboje, občas dostane od někoho hlavou, že jo. No. Ale jinak, nevím, a Serencen je v pohodě nakup, podle mě. On jako dobrý standard. Takový hráč, když tam budeš mít, tak jako dobrý, ale není to vlastně, jako, nemůžeš to na ně postavit, jo, je to takový ten, kdo ti někoho kvalitně doplní, jo, nějakou tu osu, že jo, že takhle, no. No a pak se dostáváme k dvojici nejlepších kamarádů Čvančar a Minčev, no, jestli třeba oni nejsou jako lídři, ale já si myslím, že u nich je teď na hraně to, že vůbec jako jsou na hraně základní sestavy, že jo, Minčev trošku spíš za hranou už, takže to taky není jako něco, na co bychom se mohli úplně spolehnout. A Pešek, podle mě, který by jako lídr být měl, že jo, tak je zraněný, no. Takže. Je to bídný, no. Je to bídný. Tam je otázka, co teď vlastně udělat. Já si myslím, že se jako reálně nic moc nestane přes zimu, jakoby. Ale já třeba, když jsem se koukal, kolik hráčů máme po hostování, kolik hráčů je vlastně jakoby, nebo takhle, jinak to řeknu. Když já jsem říkal, že je v pořádku, když tady budou nějaký hráči, kteří budou na rozšíření kádru do rotace z lavičky, ale zase na druhou stranu by to měli být hráči, kteří když tam jdou z té lavičky v 60. minutě, v 50. tak by to měl být hráči, který ten zápas jsou schopný rozhodnout. A to, když se podívám na Sáčka, tak ten to rozhodně není. Juliš, to není. Minčev může být, Forty, ale to je všechno podle mě. Možná Karabec, no, ale to je prostě strašně málo. Takže si myslím, že zase, když se podívám, kolik hráčů máme, různě polostováních, máme Trávníka, třeba, který nevypadá špatně mimochodem Slovácku, třeba, ale zase jakoby si ho stahovat znova a znova to zkoušet. Takže já bych udělal zatím Havelka, jo, který tady vypadal úplně šíleně v přípravě, tak vypadá zajímavě. Hryneš se konečně rozehrál, Gabriel hraje, dává góly, ale u některých těch hráčů už bych, já to řeknu takový, to trápení bych prostě ukončil a rozloučil se s nima, protože to může to zkoušet 1, 2, 3 roky, i ten třetí rok už je plně napováženou a když to nefunguje, tak by šel prostě vodům dál. Teď myslím konkrétně teda Michala Sáčka, kterýho mám rád, on má zajímavý skillset, ale my ho za prvý neumíme využít, nemyslím si, že by se úplně třeba hodil do pryského systému a za třetí už je tady dlouho a vlastně měl jeden dobrý, ani ne půl rok, no, čtvrt rok, kdy jsme ho podle mě měli prodat do té Itálie. A jinak je to prostě vždycky hráč, který je, on třeba hraje v základu a má tam pár zajímavých momentů, má ten neskutečný dribbly, že on to vyveze, prostě bomba, ale pak nic. Jako nemá čísla vůbec, že? No, jo, promiň, jo, jako takhle, jako pokud Sáček nefungoval v pryského systému, kdy se hrál se třema záložníkama, tak nebude fungovat už nikdy, prostě. Jo, to byl systém pro něj, jo, že on měl být ten balancer mezi tím jedním ofenzivnějším záložníkem a jedním defenzivnějším. A to byla nějaká jeho pozice. A tam měl on využít to, co umí skvěle, to znamená vyvážet balon prostě a prostě pomoct s tou progresí toho míče jiným způsobem než jenom nahrávkou, že jo, vyvážet to ven. A pokud v tomhletom systému on jako ho Priske nestaví, tak to vůbec nemá smysl, aby tady v tom týmu byl dál, to prostě úplně pro nás pointless, jako. Nehledně na to, že teda by nepřišlo, že by za Bčko byl nějak uchvatný, když tam jako hrál, když jsem viděl pár takových záblesků. Já tomu zase moc nemůžu koukat na to Bčko, protože mě to akorát naštvává. Bečko si taky dáme. To bude bonus nakonec. Později, no. Já navážu, ty jsi říkal, co udělat v zimě. Já ti řeknu takhle. Co bych určitě neudělal? Já bych v zimě teďka nekupoval mladý talentovaný hráče. To prostě je cesta, kterou opravdu nepotřebujeme teďka jít. To si schovíme někdy do budoucnost. Nekupoval bych 6. golmana. Jako pro jistotu to říkáme, jo, kdyby někdo to přemýšlel. A co bych naopak udělal je, tak bych přivedl 2, 3 hráče, o kterých si myslíme, že budou okamžitým přínosem pro to mužstvo. Jo, který třeba mají potenciál být lídrem,
počítáme s nima, že tady vydrží třeba 2-3 sezóny aspoň. A jsou to hráči, kteří už mají něco odkopáno. Jo, to znamená, že nebudou to prostě určitě ne teenageři, a jako šel bych klidně někam jako 23, 4, 5, 6, 7, jo, co mají buď jakoby ten vrchol těsně před sebou, nebo k němu směřujou. Jo, a jsou to hráči, kteří by nám mohli pomoct okamžitě a ještě je potenciál pro zlepšení. Tohle je vlastně ta generace hráčů, co nám teďka nehraje v podstatě, co nám teďka nedává ty výkony. Tak to nám tady chybí, tohle bych udělal, nic jiného bych nedělal. Jo, potom zase v létě si můžem, klidně bych ani nikoho nepouštěl, tak ho ty hráči podstředí půl roku, stejně asi jedno. Máme stejně pořád ten kádr natolik úzký, že v Plzni jsme měli dva kluky z Bčka na lavici, protože furt nejsme schopni to naplnit kvůli zraněním. Asi jde říct, že vlastně jde byl spíš jakoby z U19 ještě nedávno kaštán. No, jasně. Takže tohle podle mě potřebujeme udělat. Já si myslím, že to je naprosto jako senzibilní tohle, protože to přesně jako po tom derby to, že jo, svádělo k tomu to vyhodit všechno, že jo. Ale pak přesně potřeba si vždycky vzpomenout na to prostě kontinuita, jo, ten tým musí jít pomalu prostě, musí se to dělat pomalu ta přestavba, ten tým musí nějak jako tam být nějaký základ, na kterým to funguje. Jo, jako Arsenal za 5 let vyměnil všechny hráče v základu prostě, ale trvalo to 5 let prostě, nebo 4 roky, já nevím, jak dlouho to tam přesně už ten Arteta je, že jo. Teď je to prostě nejlepší tým v Anglii, že jo. Asi jsou možná dokonce první. Teď jsou první. To je mimochodem jako největší přestavba, jaká může být, že jo. To by měl být benchmark pro Spartu. Tohle to samozřejmě s tím, že jako my bychom na to asi neměli nám to trvat tak dlouho, protože tady máme prostě jako úplně jiné podmínky, že jo, ve srovnání s ostatníma týmama. A pak je otázka, jestli je to jako nutné se pouštět do takhle strašně velký jako přestavby, jako samozřejmě já jako milovník taktiky to ocením, že jo. Ale jako třeba přestavba v Plzni, která trvala jednu sezónu a pak se vyhrál titul, jako myslím, že by spoustu lidí jako potěšila dostatečně, že jo. Ty prostě se vzal Bílku v systém, koupili jsme do toho dva hráči, kteří do toho stáli se starý hráči z hostování a vyhrál se, že jo. To najednou fungovalo prostě, no. Možná si bereme prostě hrozně velký sousto, no, když tady děláme takhle, jako chcem být všechno najednou, že jo. Já se vlastně, že by měli přijít hráči do základu, zeptám se na který posty, ale ještě než vás nechám odpovědět, tak řeknu, že já bych hodně malých hráče kupoval, ale ještě mladší, 19-20, ale šoupali do Bčka, kde bych si je vychovával a za rok, za dva by se měl dostat do Ačka. No to klidně, z těch příchodů, ale ne do Ačka. No jasný, že z těch příchodů do Bčka, který přišli, tak se nikdo neposunul do Ačka, nikdo. Což si myslím, že je vlastně jako OK, jsou tam hráči, kteří byli vlastně v loni v Bčku, kteří jsou hostování v lize, dobře, ale jako pro Spartu, pro Ačko to prostě přínos nemá a to je špatně. Tohle je hrozně důležitý point. Já si myslím, že spousta lidí jako to Bčko v jednu chvilku přecenila v tom momentě, kdy tam vylítávali hráči jako Vítík, Hložek a Karabec, ale to jsou všechno jako Vítík, Hložek, Karabec je taková jako to je taková zlatá trojice, která vůbec v Bčku nikdy nehrála, že jo, vlastně. Vítík tam hrál jednu sezónu snad a byl tam jenom jako půjčený, že jo. To jsou hráči, kteří šli rovnou jako z dorostu, že jo. Vlastně nikdy, přesně jak říkáš, nikdo, kdo byl v Bčku, nikdy za Spartu nehrál vlastně, jo. Nebo nehrál, myslím, že možná Vidra hrál loni na jaře a Suchomel jako by tam vylítli, no. Jo, jako... ale hráli pár zápasů, no, jasně, no. Ty vlastně šli taky vlastně stejnou cestou, vlastně Vidra byl poslaný odehrál si, já nevím, 3 zápasy na konci loňského jara za Bčko, ale na léto už šel do přípravy za Ačkem, takže vlastně já už ho beru, že přeskočil do Bčko, že šel jako z dorostu do Ačka rovnou. Protože nějaká na báze, já nevím, 2-3 měsíců plně nehraje vůbec žádnou jako relevantní roli. Ale že by se někdo prosadil, byl opora v Bčku a šel do Ačka, to prostě takový není nikdo. Ne, to a to, že ty hráči teď odvádějí výborné služby i někde jinde, to nám zase nepomůže, že jo, nijak. A jako za mě je to správně, no. Já myslím, že je dobře, že jsme se tady u některých dokonce hráčů vzdali toho jako vlastnictví, jako třeba u Gabriela a prostě pustíme někam, aby se rozehráli, tam je prostě využívali tak, jak jsou nejlepší. To jak využívá, že Gabriel Hradce je ideální, že jo. Prostě on je mimochodem jako náhrada za Maidra tam, že jo. A on má větší potenciál než Maidr, protože je i jako relativně solidní technicky, že jo. Nebourá to vždycky jenom hlavou a navíc je mladší, že jo. Takže jako to je za mě třeba výborný jako tah, jo. Takže bychom tady nechali Maidra ještě 1-2 sezóny, tak nějak být na hranici základu a pak ho měníme zpátky za Gabriela. Já si myslím, že je to jako vlastně jako když se to podíváme zpětně, tak je to samozřejmě šílenost, že jo, že jsme to udělali, jo, jako. Ale nebylo by to poprvé. Vlastně v tuto chvilku, jako kdybych přišel teď k týmu, tak mi to připadá jako rozumný krok prostě, jo. Vlastně ho jednoho dne zpátky vyměnit za toho mladého hráče, který ho nám tam jako rozehrajou, no. Nevím, no. No a hlavně Gábo byl, když jsme chodili, že jo, na Bčko minulou sezónu nebo minulý sezóny, tak to byl jeden z hráčů, který tě fakt bavil tam. No to je jedna věc, jak to klidně může být ten lídr. No, může být. Já se nebojím říct, že to může být klidně jeden z lídrů.
Rinneš to samý podle mě, no. On je teda možná jako trošku takový až moc velký šílenec, no. Ale jako to s ním způsobem jako proč ty centry, který tam posílá za Hradec, jsou neskutečně. Oni kdyby měli větší kvalitu v útoku a proměňovali to, tak má teď nádhera, no. 10 asistencí, prostě úplně easy. Jack Foote mu říká druhý Jurásek, no. Což jako by bylo teda hodně fantastický, kdy jsme tady měli jako hráče jako Jurásek. A kdybychom ho měli v situaci, kdy máme ještě Heera a ještě třeba Zelenýho, tady ty tři varianty, to si myslím, že by bylo jako super. Myslím si, že Rinneš se bude vracet po sezóně a jako těším se na ní, no, protože to by mohlo být fajn. Já jsem tady nakoustou otázku, Ládi si říkal, že by si před dva, tři hotový hráče do základu, na který pozice? Brankáře ne, to víme. Hele, nám nejvíc podle mě teďka hoří střed zálohy, jednoznačně, protože když nehraje Krejčí, tak tam je obrovská díra, jako po něm. Teď Pavelka přijel Kalvacha teďko. Hele, tomu se ještě můžeš dostat. Pro posluchače Honzovi to leží zhruba tak dva dny, takže dneska to ještě o tom párkrát uslyšíme. Ale to je podle mě post, kde opravdu to musíme trefit. Jo, takže já bych, jako nevím, jestli je to vlastně rozumný, ale možná jako na ten střed zálohy, jako jestli nepřivíst dva hráče, co se to tam reálně jako rozdají o ten základ, jo, protože tam asi můžeme počítat se Sadílkem, že tam bude nastupovat, teď Krejčí nevím, jak na tom je, a reálně, když tam budeš mít tři hráče jakoby na dvě místa, tak jako to zase jako není úplně hodně, že jo. Takže jako to je otázka, nevím. Jakože když si přivedeš celkem třeba tři hráče, tak je pravděpodobný, že jako všichni si se nechytnou. Že když se ti chytne jeden, dva, když si chytnou dva, budeš spokojený, že jo, samozřejmě. Takže to je taky potřeba mít na paměti. Jo, to nám myslím říkal někdy Jirka Seňák, jo, že když se obecně dělají přestupy, že jo, tak je to vlastně jako, že jo, když dáš tři hráče, tak jednoho trefíš a třetí bude tak jako někde mezi jako not great, not terrible, že jo. Takže jako tohle ten poměr jako asi nemůžeme mít ambici, že trefíme všechny tři. Takže to je tady. No a pak my samozřejmě pořád, teďka je otázka, co budeme chtít hrát, ale pořád máme podle mě nedostatek na křídlech. Jako tím, že vlastně Pešek vůbec nehraje a otázka ještě, jak bude vypadat pod Priskem, to taky myslím, že není úplně jako jednoznačný, že mu tam úplně sedne jako zadek na hrnec, to tak nevím, to musí ukázat zkušenost. A tam se teda podle mě, tam by se taky jako mělo s tím jako na tím hodně přemýšlet, protože Daněk měl třeba solidní rozjezd do sezóny, že jo? Když tam budeme počítat, že Daněk je křídlo, což taky podle mě si tím nejsme úplně jistý. Ještě ho zkoušíme všude možně, ale že jo, to je mladý hráč, který se z více důvodů už taky bojíte tady třeba proč, že jo, jak do toho vstoupil potom Jankto, tak ztratil tu fazonu, že jo, kterou měl v prvních zápasech, pak tam že hraje Jankto, který už to už jsem komentoval, to nebudu opakovat. Máme tam Haraslína, který bychom asi chtěli víc pořád, takže chtěli, no. No, chtěli. A pak je tam Minček, který vlastně vždycky má nějaký náznak a pak zase chvilku nic nemá, že jo. Takže tak jako tady vidím já největší problémy, protože v útoku si myslím, že když máme Kuchta Čvančara, tak tam pokud budeme hrát třeba, kdybychom chtěli dát třeba jeden hrot, tak jako ta kvalita tam podle mě je a nabízí nějakou variabilitu. Stoperů si myslím, že máme dost, rozhodně bych pracoval s Vitíkem, Serencem jsme říkali, že nějakou kvalitu může nabídnout. Do nějakých zápasů se může hodit i Filipanák, asi ne do všeho. Je otázka samozřejmě, jestli Filipanák by nemohl jít do té zálohy, tam si podle mě myslím, že mohl, ale z nějakého důvodu to nikdy asi neskusíme. Teďka, když jsem viděl jenom soupisku na Plzeň, tak jsem si říkal, že by, ale ne. A pak je otázka vlastně, že jo, co Zelený, jo? Jako jestli my ho vidíme spíš jako stopera nebo jako beka, já nevím, jako popravdě, jestli mu taky na šestce nastoupil už pod Priskem, takže tam taky si nevím, jestli jsme úplně jistý, kde bychom ho chtěli mít, jo? Protože zatím to na mě působí tak, že jo, on je ten třetí, když se týká stoperu a bude dělat někde výplň, ale nějak jako není to místo, kde by nás nejvíc tlačila bota, jo? Že jsme schopni to překonat i potom, kdybychom potřebovali nějakou konstruktivitu, tak to nám nabízí Vitík, případně jsme schopni to řešit nějakou výpomocí prostě od šestek nebo od šestky záleží, co budeme hrát, že to tam nevidím ten úplný problém. No. Otázkou je pak ještě samozřejmě pravý back, ale tam si nejsem jistý, jestli jsme schopni vůbec něco trefit, když vlastně teďka po tom, co vlastně jsme hráli loňský rok jenom s Wiesnerem, tak jsme vyskautovali Mejdra, který vlastně nevíme, jestli se nám do toho systému hodí. No. Takže já bych jako asi bych to mířil do té zálohy, no. Jako primárně na střed a sekundárně na křídla a backa bych si zase nechal na příští sezónu, až to budeme řešit, jestli se třeba něco nezmění. No. Takže to je moje analýza v kostce, já nevím, jestli jako s tím nějak souhlasíte nebo ne. No. Jo, vlastně jo. Určitě se střed zálohy je jako základ. Křídlo, jo. A ještě teda když jsme se bavili o tom, že nebrát malý hráče, tak stejně jednoho si dovolím navrhnout.
A je to mimochodem pravý back. Já si teda nemyslím, že je nutný ho vyloženě kupovat. Možná je dobrý ho třeba koupit, nechat ještě na hostování. Je to David Pech z Mladý Boleslavy. Uh-huh. Podle mě, já to řeknu, já si myslím, že to je největší talent na pravý back od Davida Kadeřábka. Jo? Je to podle mě hráč, který může hrát na pravém backu úplně všechno. Myslím, že původně to byl útočník nebo křídlo nebo něco takového. A ten týpek zvládne podle mě úplně všechno. Teď hraje wingbacka, že jo. Jako má spoustu vytvořených šancí, strašně vysoký všechny možný indexy, tak jako tady ty analytický a tak podobně. A k tomu jsem ho viděl i ve spoustě zápasů, že hrál naopak takovou zataženější roli, podobnou jako Heyer, prostě má obrovský přelet na balonu. Neuvěřitelný klid, jako neviděl jsem v Čechách beka, který měl takový klid na míči a takovou prostě takovou jako gráci s tím jak hraje, jako úžasný fotbalista. Rozhodně bych ho vzal a nechal ho klidně ještě v Boleslavi a příští rok máme vyřešenýho beka, a nemusíme to už pak vůbec řešit, protože ten týpek zahraje úplně všechno podle mě. Takže to je za mě takový scoutský typ. U nás většinou, když jsme takhle někoho hrozně vychovali, tak ho koupila Slávě. No. Takže když si ho koupí, tak je to na tobě. Takže to je on. Druhýho beka bych neřešil, myslím si, že zelený Heyer je dobře vyřešený, brankáře už hlavně dalšího neprosím. Vy říkáte brankáře ne, ale třem brankářům končí smlouva v létě, takže a může se stát, asi se to teda očivně nestane, což to máme vždycky tak nějak na náplně naznačoval, že tam nějaká dlouhodobější dohoda s Manchesterem a kvůli nějakým těm regulím, že to nemůžu říct naplno, že tady na dva roky. Nicméně pořád je to hráč Manchesteru i tedy na hostování, takže se může stát, že smlouva končí Nicovi, Hedgeovi, Holcovi. No, neprodloužil bych nikoho. Jasný. A můžu si stáhnout Kováře a zbyde Vojta Vorel, který já si myslím, že půjde teď zimě na hostování. Takže možná přivedeme další filmy. Já si myslím, že Holec je dobrá dvojka, no. Ale jako je otázka, jestli někoho takového nechávat v kádru, jestli není lepší prostě mít dvě jedničky, ať servou, no. Ale jenom jako, dvě. Jako měla jednu dobu Slávie, no. No možná vlastně ještě má. Takže... A ten, kdo si vezme prostě předsedu představenstva dceru, tak ten vyhraje. Přesně tak. Ten, kdo se upíše lepší firmě na reklamu. No, takže to je... Nevím, jestli František Čupr má nějakou dceru, kterou nabídnu, to nevím. Úplně v těchto těch bulvárních věcech nejsem úplně. Jako no nemá křetinský dceru náhodou? Nekupu. Ale vůbec nevím. Říkám, já úplně... děti, ale nevím. No. Takže to jsme si říkali, že teda brankáři... Je takový otevřený, že ho furt vlastně. A do toho bych si radši už nepouštěl. Pravýho beka jsem navrhnul, levýho beka není potřeba, stopeři asi OK. V té záloze za mě defenzivní záložník určitě. Já prostě si myslím, že nemá smysl počítat s Krejčím do budoucna. Jako, co se týče nějaký skladby kádru, to prostě nedává smysl, protože za prvé může hrát i stopera, když už. A když už je teda na ty tři zápasy jeho za sezónu zdravej. A za druhé prostě za mě to jako není vhodný. No. Já si myslím, že je fajn, že je v kádru takovýhle hráč, který jako ten tým povzbudí a tak. Je otázka, jestli kdybychom ho prodali, tak bychom zase nenarušili prostě nějaký ten koloběh v tom týmu a jestli už by to prostě nebylo definitivní jako konec všech našich kapitánů a našich hrváčů. Nebyli jsme už pak hodný tým, který by všichni fackovali. Ale to jsme dlouho nebyli. No. Ale za mě defenzivní záložník. Je otázka, jestli se na takhle velký a takhle složitou pozici nezaměřit až v létě. No. Já se jako nelíbí se mi představa toho, že tam uvidím Pavelku jako na celý jaro, ale je to složitý a ten hráč hlavně nemůže přijít z ligy, protože tady nikdo takový absolutně není. No. Jestli si půjčit někoho na hostování, aby nám tady to... Já jsem se o tom bavil s tím Daničkem z Czechfootyho právě a on říkal, že samozřejmě jako jeho že jo, go-to bylo dát šanci mladýmu hráči, že jo, nějakýmu, ale jako by my ani v Bčku nemáme defenzivního záložníka, že jo, OKK je zraněnej furt. Tak tam byl Jonáš, který jsme se nahrali v poháru, ale ten jako Jonáš hodně nesplňuje. No, na to nemá, no, podle mě na defenzivního záložníka, no, takže my jako nemáme komu dát šanci, no. Můžeme zkusit dát šanci tomu zelenému, můžeme dát šanci Panákovi, možná Součkovi. Já si myslím, že prostě taky na to nemá jako fyzicky, no. Možná ho nechat ještě hrát v Brně, uvidíme, jestli třeba v létě se pro ně rozhodnem. Zase mu se tam docela daří. Já si myslím, že on se tam jako to. A že je fajn, abych ho tam nechal, ať hraje, protože on nikdy neměl podle mě možnost v tom týmu hrát pořádně jako tu roli, že je ten lídr té zálohy a teď tam sice i ten Texel, nebo jak se jmenuje ten druhý záložník, ale jako myslím si, že tam hraje solidně a má tam jistý místo v základu a může tam růst, takže na to bych nesahal.
No je to prostě otázka, no, jestli se do tady té pozice vrhnout. A já si potom myslím, že jako by se to dalo řešit tím, že my potom potřebujeme ještě jednoho hráče podobného Sadílkovi, klidně trochu defenzivnějšího, aby ho právě mohl otevřít ty jeho jako ofenzivní výhody, který ten Sadílek přináší. A jestli by pak tady ten hráč nemohl právě v některých těch zápasech toho Pavelku nahradit. No. A to zase ale prostě se nebavíme o hráči, který je v lize. Že? Těch prostě, teď jako v lize je jako krize, co se týče tady těch defenzivních záložníků. V podstatě Slávě vykoupila asi 3 v létě, že jo. Oni vlastně vzali Tiehyho, což byla jedna varianta, druhý byl Valenta. No, takže ty vykoupila obě dvě varianty, co byly. No a pak je Kalvach a to je tak nějak všechno, no. Jak jako pokud se Spartěni chtějí podívat na to, jak má vypadat záložník, tak se stačí klidně podívat znovu na ten zápas s tou Plzní a sledovat to, jak hraje Kalvach nebo Bucha. Jako jo, oni jsou prostě úplně jinde. To je prostě, oni jsou totální motor celý tý Plzně, že jo. To jsou prostě ve dvou hráčích. A ještě Bucha k tomu ještě zvládá ofenzivní nadstavbu a Kalvach ještě zvládá kopat nejnebezpečnější standardky v lize, takže jako to jsou fantastický hráči. No. Chci říct, že nesouhlasí s tím, že Pavelka by přijel Kalvacha na celý čáře. No. Sorry, Váďa, už naposledy to ne, Honzo, tak to teda řekni, já to uvedu, jo. My jsme, nebo ty jsi vlastně napsal do reportu po zápase v Plzni, to už musíme říct, protože jinak to bude furt, to je Pavelka, že kdyby nedal gól, tak vlastně, že jo, tak výkon vlastně byl pod tvým očekáváním pořád. Mm-hmm. A že vlastně, že jo, ta diskuse potom se k tomu stočila, že podle názoru asi nás stříž, tak někdo protestujte, tak se ten výkon celého týmu, a zejména Pavelky, nebo i včetně Pavelky, ne, zejména včetně Pavelky, hodnotí tím výsledkem. Jo. Jo, jednoznačně. A že očekávání na ně máme vyšší. A teďka klidně můžu nějaký příklad, co ti lidi psali, aby se to vysvětlili. Už zatím tady bylo jenom pár útržků, tak to jsi mi stalo zmatený, podle mě, kdo to poslouchá. Já jsem to chtěl využít, že tady, no. že Vojta zmiňuje, že Kalvach s Buchou jsou úplně jinde, že jo. Já si to myslím taky a rozhodně, nebo Pavelka je takový ten, já si pamatuju, když tady byl Lukáš Maneček, který mu se nadával, že takový posouvač, že to je prostě hráč, který jako nikdy nemyslí nic dopředu. A teď tady je Pavelka, který je sice kvalitnější než Mareček, ale on prostě, On tam vidí nějakou možnost, ale alibisticky se otočí a přihraje to zpátky. Když se podívám na mapu jeho přihrávek, tak tam má tři příhry do vápna. Mimochodem ani ty si vůbec nezajímají, co to bylo. Nevím, jestli byli úspěšní, tam bohužel není vidět, ale má tři přihrávky do vápna. To je šílený. Jakoby. Já vím, že to není jeho primární úloha. Jo. Já vím, že hraje jakoby pod, ale stejně je to prostě strašně málo. A OK, jestli jsme v pořádku s tím, že místo 10 míčů v minulém zápase jako ztratí 5, nebo ztratí. On je třeba nestratí, takže by ho někdo obehrál. A on prostě přihrál špatně. Měl tam situaci, kdy mu úplně nádherně nabíhal Haraslín, on mu to poslal, ale tak strašně pomalu, že to vzal soupeř a potom Zelený musel tahat za záchranu brzdu, udělat faul, to měla být mimochodem žlutá karta. To jsou třeba věci, které samozřejmě v tom instatu člověk nevidí. Jo. Je tam jedna špatná přihrávka, ale to nereflektuje tu realitu, co z toho mohlo vzniknout. A takových věcí on tam má hodně. Nekazil jako dřív, nebo jako v těch předchozích zápasech, jo, ale kdyby jsme prohráli 3-0, tak ten hit dostal úplně, možná ještě víc no, než dřív. No. Prostě. Jasně, a to mě na tom jakoby pobuřuje. Vládě hovoří, mě to pobuřuje. A svým způsobem, jakoby, pokud jsi říkal o tom, že to třeba není jeho role, tak pokud hraješ na 3 obránce, tak to vlastně je jeho role. Hmm. Jo, protože prostě za ním je furt dostatek hráčů. Jako, jo. Já neříkám, aby lítal do vápna jako Krejčí některých zápasů, kdy tam potom byla díra vzadu, ale jako nahrávat do vápna samozřejmě může. To prostě to jako není problém. A mě teda hlavně štve to, když on dostane balón v takové té situaci, kdy za ním jsou dva hráči soupeře, záložníci, kteří jsou každý 4 metry od něj a on se s ním prostě neotočí s tím balónem. Tak to mě prostě strašně štve. Jako. To mě pobuřuje osobně, protože on se s ním neotočí a vrátí to zpátky tomu stoperovi. A pak se dostane do situace, kdy Vitík obejde hráče, takže už se překoná ta řada toho pressingu, což znamená, že ten tým se může posunout o kousek dál. Dá se to Pavelkovi a on to vrátí zpátky a v tu chvilku jakoby říká, podle mě ten Vítík tu chvilku musí být totálně nasraný, protože jakoby to byl jeho prostě ten dobrý pohyb, který překonal ten pressing a jedem znova prostě. A tohle jako celkově je hrozně jako nešťastný, no. V těch zápasech. To je důvod, který mě štve na Pavelkovi. Jeho poziční hra je ze mě v pohodě, no. Je trošku už nestíhá někdy, je takový rozevlátý v těch soubojích. Občas je teda hodně tvrdý, jak tam se střel taky jednou toho Buchu nebo něco takového. Hmm. To by přišlo jako takový hodně ostrý. Možná to bylo dobře, že to tím trošku jako přitvrdil hru, ale jako nestíhali, no, si myslím, kluky plzeňský, no, úplně.
Já bych hlavně úplně normálně, já bych koupil Kalbacha prostě a klidně bych mu nabít, jako, co si řekne prostě. Já nevím, já si nemyslím, že to je úplně jako nějaký Plzeňák srdcař, který by to jako nikdy nedal, něco takový dlo, nějaký přechod. A prostě bych ho koupil normálně. A klidně i toho Buchu, hele. Já bych vzal jeden plus jeden. Tyjo, to by bylo úžasný, no. To by bylo... A máš to vlastně vyřešený tu zálohu, že jo? Máš okamžitě nejlepší v lize. No jasně, že jo. Máš vyřešeno několik let dopředu, oslabíš Plzeň. Prostě... A navíc on je zajímavý to, že jako Kalvachovi, už je podle mě 28, no 27, on už jako taky není úplně ve věku, že... Já jsem si myslel, že on odejde, že jo? On měl od 24 takovou tu dobu, že jsem furt čekal, že každý rokem už odejde. Plzni, kluci, co fandí Plzni, se kterýma si píšu, ty jsou furt zděšený, že za ně nemají náhradu, že jo? A jako vlastně ani nepotřebuje, protože on se zase upsal teď nějakou dlouhou novou smlouvu, nebo co zase podepsal a trošku mi přijde, že se teda spokojil, jako. Nevím, jestli to má být, mělo být jako se Součkem ve Slávě, že jo? Že mu dali obrovskou smlouvu a pak ho stejně prodali, že jo? Jakoby akorát by zvýšili cenu, nevím, no. A je to výborný, je to fantastický hráč úplně, jako. Skvělej. No. Loni podle mě určitě mnohem lepší než Holaš, teda to je první věc, ale jako loni podle mě druhý nejlepší hráč ligy po Bogilovi, no. Možná se Staňkem, no. Fakt strujce veškerých plzeňských úspěchů, si myslím. No a potom křídla, no. Já si myslím, že bychom mohli klidně vzít křídlo, nějaký levonohý doprava a klidně úplně na lineu, no. Nemám s tím jako problém, aby to bylo něco opravdu takovej fyzicky silnější Karlsson bych si představoval, aby to tam prostě vytvořil z té strany. A klidně bych potom si s tím ten trenér už může hrát, jo. Teď jako si můžeme hrát s tím, že Harastný bude tvořit z jedné strany a bude to sypat na Maidra na druhou stranu. A ty bychom měli z druhé strany na toho zeleného, jo. To by bylo podle mě super, jako. Jak bychom viděli, jak zelený je strašně silný, jo, ve vápně prostě ještě on na tom wingbacku fakt je jako moc zajímavý, si myslím. A kdyby jsme tam měli někoho, kdo by to takhle tvořil z té pravé strany, poslal tam občas nějaký centry na zadní tyč a teď tam byl ten zelený, to si myslím, že by bylo super. Že by si s tím jako ten trenér moc rád to, no, moc rád takhle pohrál, protože to je takový, jako pak tom, ten tým neví moc, na co se připravit, že jo. Vlastně to furt ten stejný styl hry, akorát to otočíš na druhou stranu, no, takže to by se mi líbilo, no. To by se mi líbilo. Někoho doprava na křídlo. A pak já furt zvažuju na tom, jestli ještě nevzít nějaký ofenzivního záložníka, který ale je jako intenzivní, na rozdíl od těch všech, co my máme, že jo. Že máme toho Daněk jakoby dobrý, pak máme Karabce, který je měkoučkej, že jo. Teď se mluví o tom Ševčíkovi, pak máme Jankta, že jo, který neumí odebrat balón, jako který sice blítá jak blázen, ale ten balón nikdy neodebere, že jo. Jako já nevím, jestli jsme nikdy viděli Jankta odebrat balón, ho nikdy neodebere. On vždycky se rozběhne jak to a pak ho ten protivník obejde, to je strašně vtipný. Takže to... Já si myslím, že on má reálně jako strašně naběháno, ale reálně úplně k ničemu. Takže někoho tam vzít. Já vždycky mluvím o Ruskovi, že jo, podle mě to je prostě furt jednoduchý hráč, který můžeme vzít, on nám pomůže v nějakých pár aspektech, jako je to fajn hráč. A klidně ho v létě můžeme prodat nebo s ním nějak pracovat, prostě úplně zajímavý hráč do kádru. Když už bych šel do nějakého mladého hráče, jako toho squad playera, tak asi do něj. A nebo jestli ten Květ třeba. A nebo jestli zase budeme hrát někoho jiného. No. Myslím si, že nějaký takový hráč, který je dobrý do toho pressingu, jestli třeba tam budeme hrát Sadílka, nevím. No. Hráč, který je dobrý do pressingu, který pomůže Kuchtovi nahoře, že jo. Bude to hnát dopředu, že jo, a zároveň jako něco i vytvoří třeba, bude nebezpečný ve vápně. Nevím, to by se mi líbilo, no, něco takového. K tomuto křídlo a defenzivní záložník, možná další záložník, už to se jako ten seznam je dlouhej, no. Já si myslím, že reálně nikdo nepřijde, že přijde možná jeden hráč, ale souhlasím, že bychom měli jako se všema těma pozicema souhlasím. Já bych klidně šel do toho pravýho beka. Protože podle mě Maidra ani víc na to nemají. Oni jsou tak jakoby průměrní a sem tam mají něco zajímavého, ale pak mají totální WTF, že jo. Jako Wiesner a ani na tom křídle vlastně podle mě nemůže být, protože nemá dostatečnou kvalitu, nechápe to, co si říkal, že Maidra umí, jak skvěle zavírá tu tyč, tak to Wiesner nemá a Wiesner navíc má úplně nulový bránění. Maidra třeba se možná trošku silnější brání. A zase musíme umět využívat, což jak si říkal Priske, v tomhle systému vlastně nikdy nebude. Takže z tohohle za mě já bych šel primárně ta záloha a křídlo a pravý back. Já bych šel ty tři hráče nebo ty tři pozice. No, pokud bychom brali toho Pecha třeba nebo někoho takového, tak tam je výhoda to, že on ještě je relativně mladý, že jo, já nevím, jestli mu 21 nebo tak. Takže on by si podle mě i jako zvládnul na pár zápasů třeba sednout, že bys mohl jako do toho postupně jako zapracovali. Jo? Což je samozřejmě ideál. Však to může být, jako můžeme koupit teď, můžeme hrát Maidra Wiesnera, jsem tam naposlal Pecha a
v létě uvidíme, přesvědčíme se potom, co jsem jako říkal, že ani Wiesner, ani Mader to nepůjde. Hmm. A od léta tam zkusíme Pecha, který už tady bude ten půl rok, budete aklimatizovaný, uvidí co a jak. A přední toho Gabriela je to. No a máš to vyřešený. No. Prostě. No a teď ještě vezmi, kdyby to fungovalo Bčko skvěle. No. Že by se to tam jako připravil ještě, víš co, že nějakých jednodušší zápasek mu dáš čeknout za Ačko, jinak bude chodit za Bčko, že jo, a u příští sezóny bude zahrát jak hvězda. Já myslím, že klidně můžeme přijít do toho Bčka, teďka se to jako nabízí. Jo, teďka jsme probrali to derby docela dobře, si myslím. No, jako později jako, jsme skočili. Ale... No, ale my jsme se co dobovali o kádru, ale já to vnímám celou dobu tak, že ten problém, proč jsme prohráli derby, je tenhle. No, jednoznačně. Já to taky vidím. No. Já si myslím, že to Prisky nepojal úplně dokonale. Byly tam trochu problémy, ale jako v tom derby, ale myslím, že to primárně bylo o tom, že jsme prostě spadli psychicky po tom gólu. No. Zase mě to je taky trapný mluvit o těch 4 minutách, jako o nich mluví Pavelka, že to bylo dobrý. No. Mně to taky přišlo dobrý na začátku, no. Prostě pak to už bylo špatný. No. já to radši nebudu vytahovat. No. Pojďme na Bčko. Tak kdo začne? Honzo, pojď. Hele, já klidně začnu, ale já si myslím, že vlastně Vojta to trošku už jakoby naznačil, že naše očekávání, jako fanouškovské očekávání v loňské sezóně na Bčko bylo vlastně hrozně vysoký, že vlastně oni se prali prakticky o první místo, že jo, a teď nevím, kolikátý skončili 4., 5, je to relativně je to jedno. Ale ona ta hra Bčka není, že by se zkazila teď, jo? Ona byla hrozná už v loňské sezóně, ale tím, že tam byli jako vysoce nadstandardní hráči na Bčko, nebo na druhou ligu takhle, tak ty to prostě svou individuální kvalitou zlomili, takže ať je to Sejk, Matyáš Kozák, Rineš, Gabriel a další, tak to vlastně nebylo tak vidět, takže se bralo, že to Bčko vlastně hraje super. A je fakt, že třeba první zápasy loňské sezóny, možná to bylo třeba podceněním od soupeřů, nevím, ale jako ten fotbal nebyl špatný, ale to vydrželo možná 5-6 kol a potom už to šlo dolů a vlastně skončilo to na tomhletom, na individuální kvalitě jednotlivých hráčů. Vlastně bych se nebál říct, že nebo mě to trošku připomíná 21. Tam taky vlastně jakoby ty hráči jsou kvalitní, ale ty zápasy jsme urvali právě tu individuální kvalitu, že tam ty hráči něco vymysleli, že bychom šli nějak vyloženě systémově, strojově. Jo. Ale zpátky tomu Bčku. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, že ty hráči teď aktuálně odešli a my jsme je vůbec nedoplnili. A já vždycky, když vidím, že když slyším Tomáše Rusického, že Bčko měl vychovávat hráče pro Ačko a pak tam vidím hráče jako Turina, Novotný, jo, který jsou, já nevím, kolik je 24-25, to je prostě úplně nesmysl. Nulová šance, že by se dostali, nebo perspektiva, že by se dostali do Ačka, nebo že bychom je někam prodali, že on Novotný předtím byl v Příbrami, krásně hrál tehdy Čefl a byl tam, jako ani nehrál v základu, tak jako jestli si myslím, že takovýhle hráč má perspektivu do Ačka, tak nevím. A takový hráč je tam bohužel víc. A bohužel teda z formy a teď je ještě zraněný Suchomel, to je třeba jakoby taky velký zklamání, tam si myslím, že už se počítalo s tím, že by mohl být klidně do Ačka. A takový hrá Jonáš taky na kouky, teda tam jsem přiznám, že jsem měl pochybnost, takže reálně z Bčka aktuálně, jestli by byl někdo, koho bych si byl schopný představit, taky Podhorodský, který si myslím, že by měl jít jednoznačně v zimě do přípravy s Ačkem. Ten má mimochodem leadership. Je kreativní, je to takový ten bořič, takový ten, který to je schopný valit před sebou, jak jsi říkal, ty Vojto, ale zase jakoby nemůžeme to na něj hodit, teď jít do základu zase dílkem a okamžitě rozhoduj zápasy. Jo. Ale myslím, že by to mohla být jedna z variant třeba potom od léta, nevím. Ale to je jako jediný hráč, který se můžeme představit. Jinak je to, bohužel, je to šeť a průměr a nepomáhá tomu, ne systém, který hrajeme. Já ještě než Vojta bude hovořit o tom systému, nesystému, tak jenom trošku statistiky, aby jsme věděli, jak jsme na tom. Naše Bčko v druhé lize aktuálně je odehrané 15 kol, takže jsme v půlce. Máme 17 bodů a je to průběžné 14. místo ze 16 týmů. Jediný pozitivum na tom je, že Slavia B má jenom 15 bodů, jsou poslední. Jo, jen tak jako pro představu, jak si stojíme, jo, tak bodově. No, na Slavii trošku, bych to trošku do kontextu, oni hodně bláznili s tím, že tam chtěli fakt jako ultra mladý hráče, to jsem koukal, tak oni fakt jako s tím trochu bláznili. A naopak Olomouc tam hrála, tato hrála jako hráče, co se nevešli na lavičku Ačka, že jo, takže ty tam naopak spousta jako starších hráčů tam byla za ní, že jo, a tak podobně. Myslím, že vepřed tam hrál několik zápasů a tak. Takže to bylo hodně jako velký rozdíl v tom pojetí i. No, já už na to Bčko moc nekoukám, no, mě to prostě mrzí, no, na to koukat, protože já třeba jako,
Mně prostě to vždycky přijde tak, že se na Spartě teda domluvili na tom, že to Bčko bude hrát pro mě jako Ačko. Takže teda Priske přišel za Horňákem a řekl mu, hele, tak budeme hrát takhle to hraju i já. A Horňák řekl, tak jo, to budeme hrát takhle to klukům ukázal v PowerPointové prezentaci, nebo nevím, jak si to takhle říkají ty trenéři prostě, nebo jim to ukázal na nějaký tabulce a to je všechno. A to je jediná věc, kterou jim jako k tomu řekl, protože je to neuvěřitelný chaos, to se děje. A je tam přesně nějaký úplný základ nějaký struktury, která podle mě ani není od Horňáka, protože jsem ji u něj nikdy neviděl předtím. Ale jinak to je strašně slabolinký. A ten tým ale kvůli tomu hrozně vadne, protože ty hráči, jak ten tým nemá efektivní, ani jako napadání nemá efektivní, ani jako nemá nějaký jako rozumný tvar na balonu, že by ten tým jako byl schopný ten míč nějak držet a vytvářet si nějaký šance, tak my tím ty hráče hrozně otupujeme, protože furt necháme prostě vběhat v soubojích, skákat tak blázně, že jo, přizpůsobíme se každému týmu vlastně, který proti nám hraje. A jako to, já vždycky, když koukám na to Bčko, mi připadá, že hraju na strašně velkým hřišti, protože to je prostě ale vidět, to je přesně ta nesystémovost, že jo, to je prostě přesně na tom vidět. To je takový jako způsob, jak poznat, že ten tým nemá dobrý herní styl, že to hřiště se zdá gigantický a že se to zdá, že ten fotbal je totálně roztrhaný jak na vesnici. Tak to přesně vypadá někdy, když na to Bčko koukám. Mrzí mě to, protože tam vidím hráči, kteří jsou zajímaví a hrozně my jako zakopáváme. No. Takže pak mě osobně vadí to, jakým způsobem se tam pracuje s hráčema. Mrzí mě, že třeba tam se nevyzkoušel ten panák na defenzivním záložníkovi nebo nějaký tady ty zajímavosti. Myslím, že to psalo dobře ACS Fratela, nevím, jak to přesně čte, na Twitteru můj kamarád a podporovatel Filipa Panáka na defenzivním záložníkovi, tak ten psal několikrát o tom, že mu vadí, že vlastně Bčko nevkládá hráče do jako situací mimo jejich komfortní zónu, což si myslím, že je podle mě zajímavý. Oni teda si myslím, že když hraješ po Horňáka, tak jsi pořád v nekomfortní zóně, jo, protože to je prostě tak strašně nefunkční fotbal, jako, že to snad ani není možný, ale jako myslím si, že tam spousta hráčů prostě vadne. No. Petr Budhorodský je zajímavý, tam si myslím, že ta individuální kvalita jeho je tak vysoká, že on zrovna z toho jako ledabilýho systému může něco vytřískat, protože prostě je úplně jinde, že jo. Takže ten je výborný. Myslím, že to je zajímavá varianta do Ačka i kvůli tomu, že on může být alternativou k Fortelnému na tu jednu pozici a Fortelný je furt zraněný, takže jakoby je to jako by tam byl vlastně jeden hráč, že jo, oba dva mladý, takže to je v pohodě. Takže tím nějak jako nevrstvíme talent na jednom místě. No a jinak je pravda, že tam není nikdo, no, moc koho o tom teď vytáhnout. Občas tam někdo asi se zableskne nějakým způsobem, jako to u těch mladých hráčů bývá zvykem. A jinak je to škoda, no, protože ten tým, přesně jak jsem říkal, oni nepresujou, takže nejsou zvyklí tolik hrát na balónu. Zároveň, jakoby, když už jsou na tom balónu, tam není vůbec žádná struktura, není jako vůbec poznat, co ten tým má dělat. Je tam nějaký základ, kdy se snaží ten tým kopírovat to, co dělá Ačko, v těch věcech, že hrajou takový 4-1-4-1 na balónu. Ale a bylo to je třeba zajímavé někdy vidět v těch zápasech, když hrál Gedeon a druhého toho jako volnějšího záložníka tam hrál ten Podhorodský, tak to bylo docela jako hezký na to koukat, protože Gedeon je taky že super talent, že, když na něj koukám. Mám teda z něj hrozně špatný pocit, jako co se týče mentality jeho, že jako nevím, jaký on je to. Myslím si, že to teda bude jako hodně složitý s ním ho jako do něčeho dokopat. Myslím si, mi přijde, že každýho dotek s balonem je skvělý, ale jako on jich má tak třikrát méně, než by jako mohl. No je to takový depresivní, no, na to koukat. Mě to jako strašně mrzí, no, na to sledovat. K tomu teď jako ten Sport Total kamera, to je někdy úplně příšerná, takže jako já se furt ještě nedostal na ten zápas tam, jako, takže je to takový pochmurný vždycky, no, s tím trošku zkazím den, no. Tak ona automaticky, ona vždycky reaguje na to, tam jako nestojí nikdo zatím, ona reaguje na to, kde je míč, proto to nemá žádný zoom, nic, proto je to. To je to hrozný, no. No, produkt, druhá liga. Já si myslím, že tam jakoby jsou třeba potenciálně zajímaví hráči, jako Kukučka, Večerka. Jako si říkal, promiň? Golian. Ten mi třeba nepřijde vůbec zajímavé. Já vím, že se Sparta hrála i v Domažlicích, že jo, na poločas. A ten mě je takovej jako zbrklej, takovej, já nechci říkat to jméno, ale už jsme tady jednou takovýho hráče měli, fáčku, takovýho malýho zbrklýho. A mě ho hrozně připomíná. Já to třeba v něm úplně nevidím. Nebo jako, že bych si řekl, že zrovna on by mohl být teďko, nebo za rok, za dva do Ačka, to si nemyslím. Ten Kukučka byl jako mega talent, že jo, vlastně generační talent v Ostravě, byl teda dlouho zraněný, měl těžký zranění.
takže uvidíme, ale vlastně i od něj to je jako dost málo, ale nemyslím, že by to bylo tím, že on byl špatný, ale že to tam nefunguje vůbec součinnost a i ta stoperská dvojice hraje v podstatě pokaždý jinak, že? Takže to tomu taky nepomáhá, oni vlastně nemají čas si sehrát, teďko vlastně začal chytat na Lezinek místo Tůmy, jo, tak takový zvláštní, ale já bych si pořád dokázal představit, že bychom se rozloučili s některýma hráčema, který prostě na to nemá, já jsem je tady jmenoval, taky nebudu jmenovat znova. Klidně bych tam hrál hráče záčka, který se nevešli do sestavy. Vůbec nechápu, že tu možnost nevyužíváme, což ale neznamená, že automaticky ty hráči záčka jsou nějaký rozdílový. Jakoby pamatuju, byl to Minčev, který dával nějaký góly, ale to byla jako světlá výjimka. Jinak vždycky, když přišel někdo záčka, tak to jako nebylo to nic úžasného, že by tam jako předvedl něco to, ale pořád si myslím, že jim to dá víc, než aby každý týden seděl na lavici a šel na 10 minut. I kdyby to měl být Karadec, já vím, že tam je to asi mimo kvůli Paskovi, ale prostě myslím, že Sparta to nevyužívá dostatečně a jednoznačně bych hrál mladší ročníky, posouval bych tam hráči klidně z 19. Jo, teď tam teda teď hrál ten mladý Horák, což je schoda, tam jsou dva Horákové na křídlech nebo na krajních becích. Ten tomu je myslím 17, tak to je, ale to bylo znouzecnost, že jsou chomili zraněny a tak, ale to je v pořádku, jo, teď posunul tam Váně, OK, ale hrál bych víc těch mladých i za cenu toho, protože reálně přímý umístění Bčka je prostě jedno, jako jestli budou třetí nebo 14, je prostě jedno, tam jde o to připravovat ty hráče do Ačka. No chtělo by to nesestoupit a proto jsem to četl, proto říkám, protože 14, my máme 2 body jako na sestup aktuálně. Jo. Rozumím, ale jasně, zachrání ten sestup, což si myslím, že prostě musíme, protože tam ty týmy, které jsou dole, když nepočítám Bčka, tak tam jako no prostě u některým týmům reálně dojdou peníze, speciálně teď, když je situace jaká je, takže si myslím, že ta šance tam je velká, ale myslím si, že Bčko by pořád primárně mělo připravovat hráče pro Ačko. Ne dávat šanci vysloužilým hráčům, vysloužilým i když jim je třeba 25 nebo 24, ale když tam není žádný potenciál, tak se s nima regulárně rozloučit. Je to tak a já bych tomu ještě doplnil takový dva jenom postřehy, jestli můžu. A první by byl ten, jak jsme se tady bavili o tom, jak je poskládaný Ačko, z našeho pohledu zvláštně, tak podle mě to v násobně větší míře platí pro to Bčko. Jo, že já tam vlastně nevidím, třeba to tam je, nebo jestli to tam někdo vidí, tak mě doplňte, ale já vlastně nevidím jako ten kádr, jako jaký je cíl těch hráčů, jako opravdu, který hráče my tam si připravujeme pro to Ačko. Jo, já jako z toho, co jste tady řekli, tak já to tam vlastně nevidím, že by tam byla jako nějaká jasná věc. Prostě tohle je hráč, kterýho my chceme třeba za rok už jako tady hrát váčku, tak tady je, proto tady bude hrát a tak dále. Mně přijde, že tam je jako, jako to řeknu blbě, jo. Něco, co tam zbylo, něco jsme koupili, že to je potenciálně zajímavý, nějaký hráče tady máme, ale nevíme, co s nimi, tak je tam ještě chvíli necháme, takhle jak to tady máme a teďka to tam nějak hraje a uvidíme. Takhle to na mě působí blbě, jo. Jakože se tomu nikdo dostatečně podle mě nevěnuje. Jak jsem možná trošku vrátil k Minčevovi. Já si myslím, že on je ten typ hráče, který jako kdyby přišel do menšího českého týmu nebo kdyby přišel do druhé ligy, tak tam bude vypadat jako prostě pelé totální. Protože on má jednu věc, kterou spousta těch hráčů, kteří do toho Bčka jdou jako si zahrát, nemají, a to je mentalita. Minčev je prostě monstrum mentalita. On prostě chce všechno. On chce všechno teď vyhrát a tak podobně. To si myslím, že to se mi na něm třeba hrozně líbí. Já si myslím, že on jako bude mít vlastně solidní kariéru, jo. Pokud ho jako neutopíme takovým stylem, že mu furt budeme dávat ty 3 minuty a nepošlem ho nikdy hostovat a tak podobně. Tak to si myslím, že je ten rozdíl oproti němu, oproti ostatním hráčům, když tam nehrá ten Juliš, jo, tak se tam tak jako odkope, že jo. Když si to tam jde zahrát sak, tak to je taky podobný, no. A ještě ten druhý bod bych rád doplnil. Ve výsledku, jak jsi říkal, je jedno, jaký děláme výsledky. Blbá věta, ale rozumíme si. Ale tam musí být vidět jedna věc. My chceme hrát podle mě chceme hrát dobrý fotbal podle mě, aby tam bylo vidět jako co od těch hráčů chceme, že vidíme, že v něčem třeba excelujou, že na tom nějak způsobem pracujeme, že víme prostě proč to takhle děláme. A to jestli my potom ve výsledku neuděláme ty 3 body, ale uděláme jeden nebo prohrajem, je sekundární, ale tam není vůbec to první, jo? Jako ideálně bychom měli hrát fotbal, který patří ke špičce druhé ligy, si myslím, herně. A to, že jestli se pak umístíme první, třetí nebo desátý, už je sekundární. Ale měli bychom chtít hrát fotbal, který patří na špičku druhé ligy, ne, ne-li to přerůstá.
jo, i za cenu, že třeba dostáváme třeba nějaký laciný góly, protože zrovna tam máme teďka nějakou vlnu třeba ofenzivních hráčů, kterou potřebujeme rozehrávat a chceme jim tam dát větší prostor. Tak hold, obětujeme ten výsledek a bude to vypadat třeba 4-3, jo, protože potřebujeme vyhrávat tyhle ty hráče. Nebo něco takového, ale já nevím. Možná jsem naivní, ale já myslím, že opravdu ten primární cíl toho Bčka je dělat ty kluky pro Ačko. A to si myslím, že teda rozhodně neplní to Bčko teďka. Jednoznačně, jak jsme říkali, nikdo tam není a jo? Nemyslím, že nikdo bude. Možná Budhorodský, ale... No, tak taky Budhorodský, ale je jeden z mála hráčů v Bčka, který v něm vlastně zůstal a našel hostovat, že? Bylo to, je tam už vlastně celý ty 3 roky, nebo jak je to dlouho, takže on je takový jako totální produkt, že? Pokud ho neplně nevezmeme teď, tak on se tam zase zakope, že? Je to taky klidně možný. Já si ještě myslím, že u toho Bčka, jako, on je to samozřejmě složitý, že jo? Jo, já jsem několikrát někde nadával Horňákovi, jako to mám ve zvyku, a na Horňáka na Twitteru, a někdo mi tam psal, že jako je to vlastně jako takový neoprávněný v tom ohledu, že on to prostě má složitý, že se mu tam točí ty hráči a tak podobně. Samozřejmě, když prostě do každého zápasu dojde jiná stoperská dvojice, tak je to problematický, že jo, ten tým udržet na nějaký úrovni. Ale to pozor, pro mě jenom stoperská rovice, nebo já možná jsou zraněný, ono v Bčku se moc jako nekomunikoval zraněný, takže nevím. Ale jinak tohle to je v gesci přímo Horňáka, že jo. Tam jediná změna, kterou on nemůže ovlivnit, je to, když mu přijde někdo záčka, ale to je jediná změna. Jasně. Což stoper byl vítík na pár zápasů, to je vlastně všechno, promiň. No. Dobře. Spíš jsem se chtěl dostat k tomu, že on teda jako... Tam dobře, je tam nějaká fluktuace tak podobně, ale stejně jako v tom Bčku je to jako ještě větší chaos, než by to být musel. Jo? Jako, i přesto, že ty podmínky nejsou třeba jednoduchý, tak to vypadá ještě jako komplikovaně, než to vypadat musí. A já si třeba myslím, že tam může oni jako, prostě se s tím dá jakkoliv hrát, že jo? To je prostě totální hračka to Bčko. Jako. Já nevím, mě napadl nějaký třeba model prostě využít podzim, jaro trošku jinak, jo, postavit na podzim, vytvořit nějaký jako tým, který nabere body, že jo, v lize a na jaře totálně experimentovat, děláme si, co chceme, prostě nemůžeme sestoupit, takže nám to fuk, že jo. Jo, nebo prostě, ne, že nemůžeme, ale jako máme nahraný body, takže nám to jedno, že jo. Jo, nebo nějaký takovýhle ten, potom ono by to i fungovalo na to, že ty hráči budeme s nima experimentovat před tím létem, že jo, kdy zase jako vždycky děláme kdy je čas na tu větší přestupovou aktivitu. Takže nějaký takovýhle třeba model nebo něco takový, a mně přijde, to je absolutně nekoncepční, že s tím jako nepracujeme vůbec nijak, že tam jako nevidím v tom jedinou jako nějakou jako pointu, že prostě se tam ty hráči jako tak jako točej a točí se v tom šíleným herním systému, který jako v podstatě žádný není, že jo, a všichni se tam akorát zakopávají, no. No, jako v podstatě říkáš vlastně z jiného pohledu to, co jsem tady před chvilkou minulé, že to je vlastně to, co tam nějakým způsobem zbylo. A je třeba tohleto, kdybychom tam viděli, že to postavíš nějaký silný manšaft na první polovinu soutěže, pak prostě o ty hráče, který je zájem, tak se pošlou třeba do první ligy na hostovačku na jaro, že o to by asi šlo. A dáš tam nějaký mladý, který si chceš vyzkoušet s klidem další sezónu, že? Nebo něco takového. Jo? Já bych hrozně rád slyšel, jak se o tom týmu přemýšlel pro letošní sezónu. Jo? Já vůbec nevidím tam nic. Třeba tam něco je a já to jenom nevidím, ale nikdo mi to zatím nevysvětlil, s kým jsem se o tom bavil, ani tady vy netušíte, tak by bylo fajn jako vidět, jakou ambici jsme měli pro letošní sezónu, jako, který hráče jsme plánovali, že třeba v příští sezónu bych se měl v Ačku, takže tady si rozehráváme, nebo jako co? To je možná otázka, to jestli oni neočekávali to, že se tam bude rozehrávat standardně ty hráči z toho Ačka z nějakého důvodu, ale zase jako pokud byl předpoklad toho, že se bude do Evropy, tak to bylo asi blbost, že jo? To jako no a to se stejně nedělalo moc ani v minulých sezónách. Tam na některé zápasy, když byl někdo zraněný, tak šel odkopat 1-2 zápasy za Bčko a to bylo všechno. Jo? Ale nedělalo se to jenom na domácí zápasy, pokud se nebylo, co to vždycky dělá. A není to něco, co opravdu bych řekl, že je charakteristika toho Bčka, že by tam fungovalo. Jo. Já bych třeba čekal, že tam Bčku bude nějaká kostra třeba toho týmu. Říkám, to jsou ty top hráči, který tady my chceme, prostě a chceme tady vyhrát. Můžou to být třeba kluci z dorostu, že jo, nějaký, kterým věříme. Ale chceme prostě, vy budete hrát kluci, věříme, že prostě máme chceme prostě primárně pracovat. Jo, a protože tam chceme, třeba to takhle tam vidí někdo, ale já vůbec, jako, kdyby byl aspoň, nemusí být konkrétně, ale někdo třeba to řekl. Jo, trenérsky taky je to s otazníkem, že jo, si říkal, já si taky nejsem jistý, že Michal Hornák je nejlepší volba pro to Bčko, co bychom chtěli mít. Myslím si, že rozhodně není teda pro to nejlepší volba. Myslím, že on je jako absolutně neprogresivní a pokud chceme trenéra, který jako chce vést, má vést mladý hráče, tak to musí být podle mě progresivní trenér, protože chceme, aby ty hráči vypadali tak, jako budou vypadat hráči za 5 a 10 let, až budou hrát třeba v tom základu, že jo. My nechceme dělat hráči, kteří hráli v 90. To prostě úplně k ničemu jako nám. Takže tam podle mě musí být prostě trenér, který myslí dopředu
a má a sleduje trendy, které se dějou jinde, protože my ty hráči stejně prostě budeme chtít takovýhle. Jako teď jsou jako prostě je ten trend, jo, nějakým způsobem. Třeba se to k nám vždycky dostane později, že jo, tady ty věci, ale prostě ten trenér se musí vzdělávat, to musí se posouvat a tak podobně, no. Jako je potom samozřejmě otázka prostě kdo by do toho vůbec šel, že jo, protože to jako taková asi prestiž to není, že jo. A nevím, no. Třeba jsou trenéři, kteří by si to asi užili, že jo. Já nevím, no. Já myslím, že tam je potenciál toho, že kdykoliv můžeš přebrat Ačku, tak já myslím, že to prostě tam je zajímavé. To je pravda. Minimálně jdu za sezónu tady. Ale jenom ještě bych řekl k tomu vlastně, jak byla úspěšný to běžko minulou sezónu, to byl primárně, jak to vnímám já, důsledek toho, že tam byl fakt silný ročník, který byl spolu se dlouho. A to byl nějaký válcoval 19 předtím. Přesně tak. A ten prostě přirozeně se dostal sem, že jo, a když teďka se to rozpustilo z větší části, tak tam není žádná náhrada. A upřímně, že jo, to, že to takhle bylo, to není koncepční práce prostě sportovního ředitele, to je tím, že to akademie vyprodukovala kreslený ročník. Takže díky tomu máme Bčko druhý lize. To bylo čistě takový vrch, no. Taky jsem to tak to z toho čet, no. Že to prostě bylo, to bylo, že jo, Sejkry, než vlastně Půdhorodský je taky jako stejný asi ročník, mám pocit, že jo. No. Pak ty nevím, jestli ještě kdo tam byl dál tady v tomhle tomu, že ten Jonáš tam byl, tak podobně, no. Dobrý, no, Suchomel, že jo. Mareček tam vlastně hrál, taky. To si říkal Kozák. To vlastně všechno hráči jako z jedné kategorie, kteří to vyplivlo v jednu chvilku a kteří jsou všichni jako vlastně prvoligoví hráči, že jo. To jsou všechno hráči, kterým můžou. Ten Jonáš by asi mohl hrát jako v té první lize, že jo, někde níž, se myslím. No tak jako díky tomu, že akademie to vyvrhla, teda ten vrch silnej, tak mám Bčko druhý lize. Ne, protože prostě někdo to tam skvěle postavil. No pak tady kvůli tomu, že byla korona a my jsme v té době byli první, že jo. Protože pokud vím, tak jako my jsme tu ligu nikdy nevyhráli celou, že jo. No, ale jako tu sezonu předtím jsme taky skončili těsně za Táborské, myslím, že to bylo, takže jako tu špici jsme prostě hráli tím Bčkem. Ještě vlastně tam je ten týpek, co teď je v tom, v Patrák, že jo. Taky, jo, to je silný ročník. Z toho ročníku, taky zajímavý hráč, že jo, který zmizel. No, takže Bčko, to je smutný příběh, ještě smutnější než Ačko. No určitě smutnější, no. Je to tak, no já si myslím, jak jste říkal, jo, tam momenti, kdy už očividně víme, minimálně půl rok víme, že ty hráči, kteří jsme tady teďko vyjmenovali, jsou nad tím pánem, půjdou buď to do Háčka ideálně, nebo spíš někam dostat do první ligy, tak už za ně máme náhrada. Máme se podívat, jestli někoho takového máme potenciálně v 19, jestli ne, tak klidně koupit. Já si myslím, že klidně můžu přicházet, jak jsem říkal, můžu přicházet zemlý hráči, ale měl by chodit do Bčka. Ale už bychom na to měli reagovat. Teď to řešíme vlastně v polovině soutěže, že jo. To je prostě to je pozdě, špatně. No já jsem hledal my nějaký. To řešíme, no. My to řešíme. Co se děje tam, kde to mají řešit, jo. Já jsem si hledal nějaký moje tweety, kde jsem nadával na Horňáka, protože vím, že jich bylo hodně. A našel jsem nějaký ty úplně nejstarší, jsem našel už jako z loňského října, že se mi tam něco nelíbilo, a to ještě nebylo jako vložně nadávka, jsem spíš jako říkal, že tam něco není ideální, a pak jsem hodně začal jako na jaře, někdy kolem března, mám pocit. Takže jsem měl pocit, jako že teda pokud jsme teda měli obětovat tu, měli jsme tu generaci, tak ta generace teda jsme věděli, že půjde pryč, tak jsme teda měli vlastně to jaro, který jsme stejně byli příšerný úplně, tak jsme teda měli ho obětovat tím už připravit novou generaci. A to jsme absolutně neudělali, že jo. Teď to Bčko, když jsem viděl sestavu Bčka na první zápas, tak jsem ty hráče vůbec neznal. Tam byli úplně noví lidi, plus Půdhorodský, že jo, kteří předtím ani na tom jaře podle mě moc nehráli, že jo. A jako samozřejmě, že to je prostě rozpad, no. Podobně jako ten rozpad u toho Háčka, no. Prostě taky totálně pryč osa týmu a tak. A u toho Bčka se to samozřejmě bude dít, že jo, ale prostě musí se s tím pracovat nějaký třejc, no. Tohle fakt jako prostě nejde, no. Tak bych jen dodal, že Bčku se, jak se loni a předloni se jim relativně vyhýbali zraní, tak teď už je to taky kosí vlastně. Právě ten Vidra je zraněný, jako Suchomel. Vidra si myslím, že na delší dobu, jo, takže to samozřejmě taky hraje rovinu. Okeket nikdo neví, kde je pořádně. No to je vlastně jako neskutečný, protože ten vypadal opravdu velmi zajímavě a vlastně jsme ho viděli, já nevím. Pojďme s Ačkem, zápas. Kam to jel? Do Francie, do Monaka. To bylo naposledy, jsme viděli. No, tam se zranil, ale od té doby. A je to i na Instagramu, myslím. No a na Instagramu jsme viděli teďka po roce. No. To je fakt jako neuvěřitelný. No. No, pojďme ještě na Plzeň, kluci. Bčku už jsme dobře pochválili, si myslím. Nechme si něco na příště ještě.
V Plzni jsme teda vyhráli, pro mě dost překvapivě. Mimochodem, že jo, my jsme dávali tu fantasy sestavu, kde jsme dali půlku Spartanů, lidi se nám smáli a 68 bodů, přátelé, takže podle nás se říďte. Přesně tak. Spartany sázejte vždycky. Jako to, to tam ještě Váďa zapomněl, nebo nevěděl vyndat Krejčího s Hejerem, takže... To bude za nula, že mohli jsme to vyhrát to kolo, kdybychom tam dali Pavelku třeba. No. No, kapitána Pavelku a vyhráli jsme kolo. Ale jim byl pod 8 milionů určitě. No. No, jako, takže drželi jsme se při zemi zbytečně. Přesně. Proč si myslíte, že jsme vlastně vyhráli? Já, kdybych měl tak říct jednu takovou myšlenku, kterou jsem ukradl Davidu Novotnímu, tak nás později podcenila. To si myslím, že hrálo roli. No to zní jako blbě, ty to vypadá, když jsme vyhráli, že vlastně jako sesouváme ten náš výkon, ale reálně si myslím, že to určitě hrálo roli. A jak jsem říkal, že derby jsme hráli, že hráli jenom Slavia a my ne, tak tady si myslím, že ten zápas jsme do něj vstoupili tak, jak jsme měli vstoupit my a Plzeň ne. Já to nechci říct, že to je jediný důvod, tam se samozřejmě sešlo víc věcí. My jsme podali určitě, já bych řekl, skoro maximální výkon, který jsme schopni teďka udělat. Hráli jsme bezpečně, co to šlo, to byla podle mě evidentní snaha, jako dělat si to jednoduchý, bezpečný, a nějakým způsobem se s tím zkusit porvat. A myslím si, že Plzeň současně do toho nastoupila tak na půl plynu. To na mě působilo. Jeden příklad za všechny první fólo asi v 60. minutě. Což v tomhle zápase si myslím, že potvrduje přesně to, v jakým nastavení ti tam jdeš. Protože ty zápasy v Plzeň vypadaly dřív jinak. Bylo prostě vyhecovaný úplně na jinou úroveň. A díky tomu, když se to takhle sešlo, tak jsme měli ten zápas otevřený a šli jsme zatím. Takže ta výhra byla. Já bych řekl, že možná i zasloužená ve výsledku. Díky tomu, jak přistoupila k tomu Plzeň, tak my jsme to asi chtěli víc, což bylo vidět jistý reakce za gol. Ale nebylo to tím, že bychom je nějak zválcovali určitě. Nebylo to tím, že bychom je nějak extrémně takticky přehráli nebo něco, nebo nějaká, že by tam byla z naší strany nadprůměrná kvalita někde, co by vyčnívala. Ale když Plzeň, si myslím, že to stoupila na půl plynu, tak po zásluze prohráli. Bych to měl říct hodně jednoduše. Vojto. No já jsem to jako ještě nedělal nějakou extra hlubokou analýzu toho, nicméně budu vycházet jako z toho, co byly takové jako předpoklady před tím zápasem a co se jako tak nějak potvrdilo, co se nepotvrdilo. A jedna z těch věcí je to, že jako Plzeň dlouhodobě neumí hrát proti tříobráncovým systémům. A je to tak, jako, jo? To je jako, jako fakt. Oni vlastně měli problémy třeba se Zlínem, jo. Protože Zlín prostě hraje na tři obránce. Ať tam jako to rozehrávají Procházkové a takovýhle hráči, 40-letý vzadu, tak oni to prostě na tu půlku vyvezli proti té Plzni. Jo, protože prostě Plzeň hraje osobku po celém hřišti, křídla vlastně hlídají wingbacky, že jo. Takže jsou úplně vzadu. A nahoře vlastně běhá jenom jako útočník. A pak jako Vlkanova tam pobíhá tak jako různě. To je docela zajímavé, že tohoto říkáš, ale to už vlastně není úplně relevantní. Já si pamatuju, že za Kotala jsme tam taky jeli se třema vzadu a úplně nás rozebrali, protože nás rozebral prostě Kalvák, Bucha a tam hrál tam ještě hrál tou dobou. To je jedno. Ale že prostě úplně nás válcovali, vlastně, že střed jsme prohráli, pak to hráli přes křídla, kde se nám nevraceli dobře wingbacki a to je jedno. Sorry, no jasně, a to bylo ještě pokud jim pod gulou, že jo, ale... To není úplně relevantní. Tohle je vyloženě jakoby, tohle je vyloženě problematika. Kdyby jsme stříhali, tak jsme moji špatnou poznámku vystřelili teďka, ale bohužel nestříháme, já jsem řekl dlouhodobý ten, je to věc dlouhodobá Bílkovy Plzně. Je to domena Bílkovy Plzně, neumíte dobře hrát proti tříobráncovým systémům. Je to přesně kvůli tomu, že nemají hráče vysoko, to znamená, že ten tým v klidu dojde na půlku kombinací. Jednoduchou kombinací dojde na půlku a ten tým vlastně zatlačí. Takže to vlastně furt vypadá, jako kdyby ten tým byl pod tlakem. No a potom tam je jedna věc a to je to, že pokud ten jako tým jako Sparta třeba proti tý Plzni má aspoň trochu solidní ty krajní beky, tak pro ty krajní beky vlastně není v tom plzeňském systému hráč, který by je hlídal. Protože křídla stojí úplně vzadu u těch našich wingbacků, jakoby křídelních obránců, že jo? Jinými slovy, Moskera hlídá Mejdra a tím pádem vlastně tam zůstávají jenom záložníci, kteří jsou jenom dva a útočníci, kteří jsou svým způsobem taky vlastně jenom dva, že jo? Jakoby vlastně Vlkanova plus Chorý. A my máme ale tři plus ty dva záložníky, takže prostě my máme o jednoho hráče víc v té rozehrávkové fázi, máme prostě o jednoho hráče víc. A jakmile tam je hráč jako Vytík, který ještě obejde hráče, nebo se rozběhne s míčem, nebo to kousek vyveze, jakmile tam je Panák, který dá přidávku mezi řady a tak podobně,
tak prostě ta Plzeň je zatlačená v tu chvilku. A vytvoří to tu výhodu, která potom v tom zápase, kterým jsme v tom vlastně to byla jako, to byla naše taktická výhoda, díky kterému my jsme v tom zápase s tou Plzní hráli jako líp než vyrovnaně v podstatě. Ještě si myslím, že to bylo i překvapení, protože podle mě Plzeň to nečekala, až to bude hrát. Je to dost možný, no. Je to dost možný, protože my jsme to vlastně hráli trošku v derby, ale jenom na balónu. A pak jsme to vlastně, hráli jsme to v tom pohárovém utkání, ale taky jenom na míči. A vlastně bez balónu jsme hráli normálně 4-4-2, takže jako, takže je možný, že to jako nečekali, což je teda podle mě totální fail, jako jo, protože si myslím, že se to dalo očekávat. Ale je možný, že to nečekali a spíš si myslím, že prostě, a jako bylo i pravda, že to bylo velmi necharakteristický výkon od Plzně, no. Je možný, že byli unavený, no. Fakt jako je to klidně možný, že byli unavený, nebo že byli prostě nemotivovaný na to. Nevím, no. Taky ono šlo taky o to, že jim tam nepadnul nějaký z těch typických gólů, že? Že prostě netrefili nějaký přímák rychlej, nebo netrefili nějaký roh, nebo nějakou takovou tu, nějaký takový ten Moskvěru v centr ze strany, nebo něco takového. Taky tam bylo, že jo, jako oni měli šance, že jo. Měli šance, no. A my jsme tak trochu jako porazili ten jejich jako pragmatický fotbal ještě pragmatičtějším fotbalem, no. My jsme vlastně taky jako vůbec, my taky byli křídla strašně nízko, že jo, Čvančara tam tak jako pobíhal, že jo, ten neměl jsem jediný vyhraný zápas za balón, že jo, vyhraný balón za ten zápas, protože ten jako vlastně Jemelka jako jejich levej back, že jo, takovej ultradefenzivní levej back, že jo, tak to proti tomu nikdo nikdy nešel za ten zápas, že jo, toho jsme začínali presovat až teprve, když byl u nás na vápně, že jo. Takže jako šli jsme hodně dolů, no. Šli jsme jako hodně dolů do bloku. Čekali jsme na ně. A ono to možná trochu proti té Plzni jako funguje, no. Ještě ve chvíli tam opravdu byly ty tři obránci, kteří to jako uskákali, bych řekl. No, bylo to v takovým. My jsme v podstatě hráli to, co hrajou týmy obecně na nás. Mm-hmm. No, vlastně jo, no. Vlastně jo. A bylo to takový, jako mě se na to trošku jako pochmurně koukalo, bylo to dost nudný místama, si myslím. Ale jako po tom, co se dělo v derby, je to prostě tolerovatelný, no. Protože já si třeba myslím, že po 15 minutách, kdy ten tým viděl, že neprohrává 4-0 náš, tak od té chvíli vypadalo trošku líp. Jako, že prostě tam byly takový jako signály, že ten tým po 15 minuty, dobře, držíme balón, zatím jsme nikdo neudělali chybu. Není to 3-0 pro soupeře. Žijem prostě, tak si myslím, že ten tým trošičku jako začínal nabírat ten plyn a tak podobně, ale furt to bylo hrozivě opatrný. Teda jako, doufám, že už takhle hrát jako nebudem. Jako proti Plzni OK, ale jako pojďme teď fakt jako už být agresivnější a zkusit zase trošku uzurpovat nějakou kontrolu v těch zápasech a trošku být zase jako se snažit být top tým, no. Nemám co bych dodal, jo? Vojta to řekl daleko líp než já a velmi přesně bych řekl, takže... No tak proto jsme se ho pozvali, že jo? Protože my dva tomu moc nerozumíme, tak to musíme nějak vyvážit. Děkuju. Každopádně milý překvapení. Já jsem se popravdě trošku bál jedné věci, protože moje zkušenost byla taková, že když vyhrajeme první volený zápas, tak se bojí nějaká sporná penalta a v momentě, kdy se nepísknul ten faul Chorýho, sá červená, že jsem říkal, tak to jako smrtí, jak jsem se furt bál. Teďka nejvíc jsem se bál jako nějaký těsně předtím, když jsme ten gól, říkám, ježiš, teďka hlavně nesmíme hrát nás ve vápně, protože je to nějaká zažitá zkušenost. Já jako nikoho neobvinuju, ale jako vím, jak to tam vypadalo, že jo. Takže byl jsem hrozně překvapený, že dal gól vlastně Pavelka, to byla ještě taková ech třešnička na dortu. Je to tak, no. V životě by mě, jako nevsadil by se na Pavelku, že reagoval. Ani náhodou prostě. Ale jako trefil to krásně. Já jsem teda hrál jako fotbal na úplně totálně amatérský úrovni, ale v životě jsem netrefil takhle sklopený rád, jako trefil. Takže. Ale zbacha na to, jako Pavelka občas dává důležitý gol. On takhle trefil už silně proti Plzni vlastně. To byl první gol, že pak srovnával Hložan. Myslím, že dal goly Bohemce, že který si vždycky, tam si vždycky blbě dávají góly. Už v nějakém zápase dal jeden gól, jsme vyhrali 1-0. Jo. To byla podle mě přesně Bohemka, no, si myslím. Bohemka, no, tam však ze strany dal takový piči před ní, tam dal podle mě. Přesně ten gól mám spočinu. No. To bylo Slovácko. Slovácko? To bylo, co dal gól proti Slovácku na 2-1 z pravýho stopera v Kotalově systému, že jo. To bylo úžasný, že jo, protože dodal ještě levačkou, takže to bylo pěkný, no. Ale takže jako velká se umí dát gól, no. On je takovej, to je takovej zvláštní. Jako mě ho vlastně jako vždycky hrozně líto. Já jsem za ním strašně dlouho jako
hodně stál za to Pavelko, jo, protože si a to je zajímavý, myslím, jako já jsem to chtěl říct taky, že mi ho je vlastně docela líto, v jaký pozici on se jako teďka vyskytl, jo, protože bídu doskával neskutečnou, teďka teda na jeden zápas si to užil, ale podle mě za dva zápasy je zase zpátky tam, kde byl upřímně. Horská dráha mluví jasně. No, a hlavně on... On, jak jsem říkal na začátku, nemyslím si, že úplně všechno je jeho vinou, jo? Protože já myslím, že jsem šel možná jako zkušený hráč, ale nešel jsem dělat vodný kapitán a tak dále. Že? Promiň, já jsem ti zase sebral vítr z plachet. Ne, dobrý, to bylo vlastně zvono. No. To ono v tom přestupném období, kdy on přišel vlastně poslední den, že jo, přes tu páku, že jo, měl přijít možná i Konde, že jo, v té době, to škoda, že nepřišel, že jo, protože bychom to DM-ko měli. Asi, ale Pavelka to dostává hodně, já jsem za ním vždycky hodně stál, ale spíš si myslím, že u něj je prostě problém v tom, že on je takový jako stělesnění toho, co nám jako chybí, no, možná nějaká odvaha, tady ty hráče jako už posunou dál, že jo, já si myslím, že mu končí smlouva na konci roku, předpokládám, jako na konci sezóny, nebo něco takového. Já myslím, že podepsal 3 lety, Já si myslím, že dohrát si sezónu, najít už během té doby ideálně náhradu, zkusit aspoň jednoho toho defenzivního záložníka v zimě a v létě se asi rozloučit, anebo třeba, pokud by to zase vypadalo nějaký velký jako pohyb v kádru, tak ho ještě třeba jako zkusit na jednu sezónu. Já vím, že jako ty zase lidi budou nesnášet, že? Protože on je to takový s ním složitý, no, prostě. Je to takový love-hate relationship s ním. Já myslím, že Váchovi končí smlouva, on klidně může jít do Bčka a být tam volný hráč. Vlastně teď mu je 31, příště mu bude 32, jo, ale furt si myslím, že za Bčko dvě sezony klidně by mohl dát. No to zase bez zesporu. Já si jako myslím, že on je furt jako hráč té ligové úrovně. A to by zrovna byl koncepční krok. No. Jednoznačně, jako dopadne to, že mu skončí smlouva a pojde někam do Liberce a dá nám góla, že ono za chvíli, to je jako tutovka. To nám určitě. No. Ale já bych se hodil představit u Bčka, já nevím, jestli by to pro něj nebyl moc velký downgrade, já netuším, jak by to bral, protože on by byl samozřejmě nadstandardní, ale v tom smyslu, že by pomáhal těm mladým hráčům a vlastně krásně by tam nahradil Váchu, který má určitě poslední rok smlouvu. Nebo on je v širším kádru repre ještě, že jo? A ono jako ten Bořič, to je jako moc hezká představa, no, protože on by tam byl ten Bořič, který by to za ně odběhal, ty defenzivní věci a pak by jenom nahrával, že jo. On zase jako já si myslím, že od něj si spousta mladých hráčů může jako učit třeba to, jak strašně aktivně v rozehrávce, jo, jak on opravdu chce hrát, jako jo. Nehraje už pak dopředu, ale jako vždycky chtěl hrát a nikdy se jako neschoval. To jsem jako vždycky strašně, jsem na něj vždycky hrozně oceňoval, že on se nikdy neschovával, ani v souboji se neschovával, ani prostě na balonu se neschovával. Má překvapivě má překvapivě dobrou hlavu, to jsem nečekal. Už tehdy, když přišel, jak jsem si říkal, tyjo, že mě žádal toho stopera, tak jsem říkal, ten životně neuskáká a fakt ty hlavy vyhrával. Takže. Je to rozporuplný hráč, no. Takový trošku typický český, který umí od něčeho trochu, ale v něčem není excelentní. No a pak samozřejmě o něm platí to, co po většině hráči, co máme v kádru, v dobře fungujícím týmu byl mnohem lepší ještě. Určitě, no. No jenom, že když takový hráč máš, že a ty se nikdy nestartuje, tak je to... Tam ještě jeden jako benefit, nebo jedna dobrá stránka, u něj je jako jeden z mála klepu toho, který musí vyhýbat zranění. Já třeba nevím, jestli on jako by mohl fungovat jako fakt v top týmu. Jo? Já si prostě myslím, že on jako na defenzivní záložník prostě nemá tu nadstavbu těch progresivních nahrávek, které jsou jako nutný, jo? Od toho top týmu. Já si myslím, že ne v top týmu, ale myslím, že kdyby jsme byli líp fungující, tak i on by byl lepší. To možná, jako dovedu si představit, že třeba kdyby byl opravdu jako třeba v defenzivním týmu, který chodí do breaku, tak to může být hodně zajímavý fotbalista. Jako v tu chvilku, jo? Protože on vlastně v tu chvilku ten lídr jako je, že jo, v tom bloku, on najednou to jako pomůže přesně uskákat a tak, takže no, tuž dneska je to celý o něm, mi přijde. Je to pod velký téma. Navíc ještě, on vlastně nabízí i tu flexibilitu, že jo, která jsme tu jako naznačovali, explicitně zmínili, to znamená, že když ho budeš mít v rotaci, a nebo třeba v základu a vypadne ti někdo, tak ho můžeš postavit prostě na osmičku, na šestku, na stopera. A klidně na tu desítku, jo. No, a chodí do vápna prostě. No, že ti v podstatě odkope v nějakým standardu víc pozic, takže ten hráč jako není špatný. Ale zase, že jo, pak tam máš v podstatě Sáčka, který taky je univerzál, že ti ho já bych řekl, že hůř než Pavelka, odkopuje ten střed, možná i pravýho beka trošku ti udělá, někde takhle, nikde to není úplně ono. A když máš takové hráče potom víc, tak už začíná je problém. Přesně tak, to je přesně ono, no? Že v dnešním fotbale takový hráč může být 1-2, max, základu. Jo, trošku se bojím, aby takhle neskončili zelený, jo, který je trošku stoper, trošku back, trošku šestka v našem pojetí.
Jo, že úplně si nejsem jistý, že bychom to takhle měli dělat. Mm-hmm. Tak existují hráči takový na té vysoké úrovni, že jo? Třeba Milner jako v Liverpoolu je docela podobný. Když bude hrát sáček jako Milner, tak jako pohodě jsem s tím, že jo, ale... Spíš podobně podobný tomu Pavelkovi právě, no? Že no. To je jako, jakoby takový docela lídr. Tady on, Milner je podobně ještě jako mnohem větší lídr než Pavelka, jo? To je další věc. A o tom, že jinde, tak to je jedno, ale jako je to taky hráč, který odehraje si pár těch pozic. Mimochodem, Pavelka taky hrál pravýho beka, pokud vím, v Turecku, že jo? Já vím, že to takový hrál levýho beka v Itálii, ale jako je to takový smutný, ale to... Ale to Vítík hrál taky pravýho beka ještě v dorostu. Myslím, že v nějakém zápase to hrál, že to musel hrát, že tam jsme neměli hráče. To se nám jednou bude hodit, podle mě, protože já si myslím, že pokud chceme hrát... To bude zajímavý pravý bek. Protože pokud jako... jsme se bavili o nějakých tříobráncových rozestavených a tady o těch věcech a nějakých, zkoušeli jsme nějaké věci, kdy se na balonu fungoval nějak, bez balonu nějak, tak jako se dostaneme do situace, kdy na jedné straně budeme mít Hejera, který je takový ten zataženější back a napravo ho jakoby nemáme, protože Wiesner je takovej jako nejistý, že jo. No a teď jako ten Pech by to třeba zvládnul, asi když jsem tady o něm mluvil, ale Vidík je v tom ještě zajímavější v tom, že on je jako ten stoperský, jako ten back takovej, který třeba přesně jako ta přestavba, pokud se bavíme o přestavbě Arsenálu, tak tam se přesně staví na tady těch zajímavých hráčích, kteří jako hrajou, co tomu říká invertovaný back, že jo. A že vlastně tady ta možnost vlastně pak otevřet toho hráče kreativního, který může hrát na tom pravém křídle úplně na té lajně. A což zase může být prostě zajímavý, no. Zkoušet si prostě různý ty varianty, no. No, povídej. No, já jsem chtěl říct navíc k Vítíkovi, že já si myslím, že až trošku víc odkope, tak on by klidně taky mohl být jeden z lídrů. Ale ne tuhle sezónu, asi ne příští sezónu, ale třeba za 3 sezóny úplně se to můžu představit. Ale musí si být jistý sám sebou nejdřív, což ještě není. A pokud nepůjde ven, že jo, já si, to je nadstandardní hráč. Což je otázka, jestli to tady jako do fotovkách dožije, no. No ono, jakoby lídři by u nás měli být hráči, kteří jsou jako top v lize, ale vlastně jako nepotřebují jít ven, že jo. Ty sáčkové, no, přesně, no. To by jako ale můžou to být lídři, i hráči, co chtějí jít ven, ale musíš to mít udělaný tak, že ti to navazuje, jo. To znamená, že každou sezónu ty přivedeš jako dva takovýhle hráče, každý ti dá, no to přesně říká Tomáš Řecký, dej mi 2-3 dobrý sezóny a pak jdi ven. No, jenže kolik takových hráčů jsme zatím přivedli, že jo? Ani jedno. No Hanska no. Jedinej. A taky pak Tomáš Rosický musí mít ale perfektně připravený ty náhrady za ně, že jo? No, Tomáš Rosický perfektně připravený nemá, že jo? Absolutně. Tomáš Rosický funguje ve 3 letce, po který se totálně tým rozpadne, takže jako no, tohle není moc dobrý, že jo? Není to úplně dobrý, jo. Výborný závěr asi, no. Jestli ještě Vojto něco nemáš, že bychom takhle navnadili. To bude do poutavky. Asi ani ne. Že tam nepustí nikdy na Letnou. On tě nikdo nepozná, až tak se prostě voholíš a... To je pravda. A bude. Já stejně chodím dneska na permanentku někoho jiného, protože... Výraž bude někomu jiným. No, tak já v permici nemůžu mít, že jo, protože já stejně musím koukat jako gaučák z domova, protože to nevidím, že jo, jinak. Za prvé kvůli tomu, že jsem poloslepej, za druhé kvůli tomu, že potřebuji vidět ty svoje věci v tom fotbale a na tom stadionu. Já ať sedím sebe víc, tak. To není ono, no. Tak jo, děkujem za pozornost, snad vás to bavilo a budeme se těšit příště naslyšet.